Už můžeš začít. Nevím, jak budeš mluvit do toho mikrofonu. No. Zadu do něj mluvit, prostě budeš do něj mluvit, tak já. Tak díky. A tady se můžeš posadit a taky něco víc. Já musím zase na druhou stage. Tak jo, ahoj, já vás tady všechny vítám. Já si na vás takhle sednu, protože nemáme klikátko. A, tak já se jmenuji Slávek Král. A vlastně objel jsem dvakrát svět stopem, ale toho cestování mám trošku víc. Ještě jen tak mimochodem, znáte někdo Low Cost Race? Dobrý, tak o to vám dneska nic neřeknu, ale to pomáhám organizovat. Tak, tady dnes já mám... No tady krásně ukážu, jak já jsem cestoval. Já jsem vlastně byl půl roku v Turecku, potom jsem byl rok na Zelandu, pak jsem udělal cestu kolem světa za jeden rok, pak jsem byl půl roku v Austrálii a pak jsem se rozhodl, že si dám ještě jednu cestu kolem světa. Dneska se celá ta přednáška bude motat kolem té poslední cesty a tady na tom videjku vám hlavně chci ukázat, že jsem strašně dobrý v malování. A dneska to bude o tom, že já to mám rozdělený na nějaké 4 části. Je to Evropa, Střední Amerika, Jižní Amerika a Asie, přesně podle toho, jak jsem jel. A tadyhle to jsou vlastně cesty, které jsem byl do teďka. Tadyhle je můj plán na rok 2017. Já totiž za nějaký 3 týdny odlítám do Afriky, strávím tam půl roku a vlastně plán je dost jednoduchý, prostě stopovat skrz Afriku a dobrovolničit a prostě uvidíme, ono se něco stane. Loukostiáci mi dokonce dali nějaký challenge, který musím splnit, tak si myslím, že to bude docela sranda, protože se zatím musím dostat do telenovely, stopnout si práškovací letadlo. Jo, a pak musím válet sudy s 10 lidma a zpívat u toho českou hymnu. Tak jsem na to zvědavý. Takže plán na rok 2017 je jasný. A tadyhle je můj plán na rok 2018 a potom. Tak, teďka se na ta první část. První část byla taková dost jednoduchá. Vyrazil jsem první do Bernu, kde jsem vlastně přijel k Bodomskému jezeru tadyhle. Týpek mě ho vyhodil přímo předtím a já takhle jsem šel s tím baťuškem vysmátej, že prostě pojedu trajektem hnedka první den, tak jsem vlez na ten trajekt a někomu říkám, to je úplně super, že máte ten trajekt prostě zadarmo, že vám to tady takhle jako jezdí. A oni na mě, on není zadarmo. Říkám, aha. A jak jsem byl vysmátej, tak jsem pozdravil ty lidi, co vybírali peníze a prostě jsem prošel. A jim bylo blbý za mnou zpátky. Tak, dostal jsem se do Bernu, kde mám kamaráda z právě tam odsaď a já jsem ho kdysi dávno předtím hostil přes Couchsurfing na Novém Zélandu, tak jsem si řekl, že by bylo skvělý ho navštívit. Jestli jste někdo někdy byl v Bernu, tak hrozně doporučuju, pro mě je to jedno z nejhezčích měst Evropy vůbec. A jenom se jenom takový rychlý videjko, já jsem měl zrovna štěstí na nějaký videomapping der, tam. Tam odsaď jsem se vydal do Lyonu a v Lyonu jsem si stopnul takový 3 pošáhlý holčiny. A to bylo úplně, mě prostě zastavili a kam jedeš? A říkám, nevím. A oni, ne, kam jedeš? A říkám, no já někam tam, asi třeba do Portugalska. A oni, aha, my jedeme do jeskyní. Říkám, tak já jdu do jeskyní. Oni, ty jedeš taky do jeskyní? Takže jsme dojeli tady s těm jeskyním, který jsou někde tam uprostřed Francie. Ale důležitý okolo nich je to, že se musí třeba měsíc dopředu zarezervovat, jinak se tam prostě nedostanete. Je to prostě narvaný a to. No a oni tam jeli úplně na blind, jenom tak. No a jak jsem říkal, že jsou pošáhaný, takže oni přiběhli k tomu klukovi, co tam vybíral ty vstupenky a tady to. A říkali mu, prosím tě, my tady máme kamaráda z Čech, on sem jede jenom kvůli tomu, ono to je vyprodaný. Jo, nemohl bys nás tam propašovat. No a on úplně jako, no já nevím a tohle, ten lístek stál asi 500, no, nebo 400, aby jsem za to stejně nedal. A ona tam za ním šla asi 3x a ten týpek řekl, ne, tak běžte. Takže tam jsme se dostali zadarmo. A další prostě moje zastávka byla Carcassonne. Carcassonne se nedá tak úplně jako krásně vyfotit, tak tady mám vyfocenou tu. Ne fotku, pohlednici. Každopádně na tom je vidět, jak je to obrovský, mně se na tom ale stejně nejvíc líbí, že postavili hrad podle stolní hry. No a další část potom bylo
bylo Španělsko. Španělsko je známý tím, že je vlastně nejhorší nastupování na světě. Jsou vlastně čtyři nejhorší státy. Je to Španělsko úplně totálně vede, potom je tam Portugalsko, Brazílie a Argentina. Všechno jsem si to vyzkoušel, fakt to tam nejde. A proto jsem to s takovýmhle důvodem jako objížděl. Ono totiž, když se člověk vydá po Camino de Santiago, tak tam má ještě trošku šanci. Ale když potom jede jako krstem prostředek, tak tam je to úplně na prd. Takže já jsem to schválně takhle objížděl a stopnul jsem si paní a ona říkala, ale tady je zrovna ta nejlepší část toho Camina, to musíš jít. A je taky, no a já jedu jako do Portugalska, tak jako pospíchám a mám těžký baťoch. A ona, ne, tady je to fakt jako nejlepší, to musíš jako jít. Tak mě teda překecala, tak jsem si to Camino de Santiago teda rozhodl, že půjdu, ale já jsem si ho rozhodl, že ho pojedu na longboardu. Takže takhle nějak to vypadá, když jedete Camino na longboardu. Po rovince jsem táhnul vždycky baťochy na tom longboardu, z kopečka jsem to stížil, takže jsem předjížděl všechny, co to normálně šly, no a do kopce jsem si to musel vyšlápnout jako ostatní špinavci. Konec v Evropě bylo pro mě Porto, nakonec teda ne, ale Porto je taky vlastně naprosto nádherný místo, ale do Porta jsem měl trošku úplně z jiného důvodu, ne protože je to fakt takhle jako hezký město, ale já jsem tam měl tady z toho důvodu. Já jsem si totiž chtěl stopnout loď a dojet na lodi právě z Portugalska až do Karibiku. A já jsem si o tom něco načet a vím, že to jde a vím, že je to těžký, že prostě člověk musí vytrvat a jít do toho. Takže já jsem tam přijel a týden jsem každý den obcházel takovýhle lodi, takovýhle přístavy a tak. A ptal jsem se úplně všech, jestli náhodou nejdu do Karibiku, jestli mě náhodou nechtějí vzít. Nechtěli. Ale bylo to úplně z jiného důvodu, bylo to proto, že já jsem tam přijel pozdě a vlastně už začínala období dešťů nebo prostě podzim a to už tam vlastně nikdo nejede. Všichni, co jedou do Karibiku, to už tam dávno byli. Takže když jsem zjistil, že mě tam opravdu nikdo nehodí, tak jsem musel letět. Našel jsem si krásnou letenku asi za 12 000 jednosměrnou z Madridu prostě na Floridu, tak jsem si řekl jako dobrý, no ale ještě docela drahý. Tak jsem hledal dál a našel jsem za 9 000 zpáteční z Madridu na Floridu a mohl jsem si ještě vybrat, jestli chci být v Istanbulu 4 hodiny, 10 hodin anebo 24 hodin. Tak jsem si dal zastávku v Istanbulu na celý den. A potom jsem se přesunul do Floridy. Tady je ta část té střední Ameriky, kdy od A až do toho konce je to 5 500 kilometrů. Takže pro porovnání tady odsaď do Francie, do Paříže, je to 1000. Jo. A tady takhle z první zastávka byla Miami. Vlastně Miami je jenom taková betonová džungle. Tam kromě toho, že jsem si vlastně jsem kempoval na golfovém hřišti a ve 4 ráno mě zbudil prostě proud vody, protože ho zavlažovali. A kromě toho, že mi tam kousnul škorpion, tak se mi vlastně vůbec nic nestalo. A pokračoval jsem dál do Mexika. A v Mexiku a tady na celkově střední Amerika je hodně známá na pyramidy právě Májů, takže já jsem objížděl takhle ty majské pyramidy. Dost často jsem se tam snažil dostat nějakým způsobem zadarmo a měl jsem to takový jako svůj challenge. Vždycky jsem se snažil někam prostě dostat, aby jsem to nemusel platit. A za prvý to bylo, že to byl začátek cesty a těch peněz jsem opravdu moc neměl, ale za druhý oni tam vedou dvojí ceny všude. Střední a Jižní Amerika je na to obzvlášť, kde místňáci to mají za 20 korun a cizinci to mají za 600 třeba. Jo, že mají fakt jako brutální rozdíl. A jako já jim klidně jako dám dvakrát tolik, ale ne 30krát tolik, takže jsem si vždycky nějakým způsobem tam jako propašoval. Občas se mi to nepovedlo. Každopádně tady jsem v jednom z těch komplexů, je to Belize zrovna, kde já jsem tam přišel z tohohle důvodu někdy v 6 ráno a takhle jsem si to celý ten prostor prolejzal sám a takhle oni mě stejně nakonec chytli a musel jsem to zaplatit teda. No a já jsem si vylez takhle z tu jednu pyramidu a tadyhle vidíte to obrovský jezero, já jsem na něj koukal, je tam nějakých 30 stupňů, tak já jsem si řekl, paráda, dám si sprchu, pěkně se vykoupu to. Tak jsem zašel k tomu moři, nebo moři, k tomu jezeru, tam jsem se vykoupal, teďka jsem tam ležel na nějakém tom molu, co tam bylo a přijeli teprve první turisti. Tak když prostě mě turisti viděli, tak za mnou přišli a chci se koupat. Říkám, jo, jo, úplně parádní koupání. Oni, ty se nebojíš krokodýlů.
další zastávka potom je Tikal, kde to je vlastně nejznámější, není ani největší, ani nejstarší, ani nic, ale dá se takhle celý krásně vyfotit na jednom místě. Tak, tady dnes to jenom tak projedeme. A další potom zajímavá zastávka byla v Nicaragua. Tam se mi toho stalo poměrně víc. A první bylo, že jsem si zase stopnul 3 pošahaný holčiny. A to je vždycky dobrý znamení, takže oni jeli někam, kam já jsem vůbec nejel. A oni, no my jedem na víkend, prostě sem, bude party, máme kokain, prostě bude sranda. A já, holky, jdu s váma. A oni, jo, tak jo, ale ještě jdem na jednu horu si vylíst. A přijeli jsme tadyhle z té hoře. A prej, no tak jdem nahoru. Tak takhle nějak to vypadá nahoře. A takhle, ono se to hrozně klepá, je to z toho důvodu, že já stojím asi na takhle velkém kamenu a otáčím se dokola, strašně tam fouká vítr. Ale prostě jsem to chtěl, takovýhle video. A s pošťanýma holkama jsme potom jeli k ním jako do města a oni jenom, že se převlečou, nalíčí, já nevím co všecko, a že se potom sejdem za hodinku někde nebo za 2 hodinky ve městě. Tak já jsem se vydal do toho města už a tam byla zrovna nějaká oslava Santy Klause. Je to, nevím, co to přesně je teda, ale prostě tam projížděli takovýhle vozy, všichni jásali, byly tam různě petardy a ohňostroje a takovýhle věci. A všichni prostě slavili a bylo tam strašně lidí, byli na mě namáčknutí. A já mám takovou ledvinku a v tý mám všecko důležitý. A tam mám prostě doklady, mám tam pas, mám tam telefony, tam mám telefon, foťáky a tadyhle to. A teďka jsem si to nějak fotil právě telefonem, zandal jsem to zpátky, vyndal jsem si zase GoPročko, teďka jsem to zase natáčel na GoPročko. A teďka jsem si říkal, ty, ten telefon se nechal jako venku. Říkám jsem si, tak mi ho někdo může ukradnout, radši si ho víc schovám. A jak jsem vrátil ty ruce, tak jsem zjistil, že ten telefon už tam není. A já jsem vlastně přišel o telefon, který byl na 4x rozbitej. Vůbec nefungoval. Jo, nebyly tam nějaký repráky a tady dnes to bylo úplně ve strašném stavu. Ale co bylo nejhorší, já jsem přišel o to číslo na ty holky, s kterými jsme měli sraz a kokainová party se teda nestala. Tady jen si ještě pár fotek. Tady to je ta fotka, kdy jsem si uvědomil, že mi můžou ukrást ten telefon. A já jsem se potom vydal dál. Tady jen to je jeden z těch mých akčnějších dnů, kde já jsem se ráno probudil asi v 6 zase. A já jsem spal někde normálně u silnice. Prostě jsem šel, moc aut tam nejezdil, že jsem tam schoval, spal jsem tam. A ráno jsem vykouk, akorát vylízalo sluníčko, tak já jsem hnedka vyskočil, hodil jsem na sebe bágl a to. Vyšel jsem a proti mě šlo 20 vojáků, kteří takhle čekovali okolo té silnice a něco vyloženě hledali. A tak já jsem k ním přišel a oni hnedka pas, tadyhle to, no. Vůbec nevím, jako co tam hledali, doufám, že vypadá to, že teda mě. Každopádně tím, že já jsem vstal jako takhle brzo, tak vlastně jsem třeba o minutu mě nechytli. A já jenom dobrý, prostě super, že jo, tak jsem pokračoval dál, oni mě tedy nechali, protože na mě nic neměli. A já jsem jel na takovou jednu horu, známější se podívat, uvidíte proč za chvilku. A právě už tam moc nejezdili auta, byl tam právě takhle písek a to. A já jsem tam šel a právě tam šel týpek na koni. A taky ze srandy, a stopnu si koně. Takhle nějak to vypadá, když si stopnete koně. Jde úplně stejnou rychlostí, jako kdybyste šli pěšky. Ten koník byl takový malinký, já když jsem na něj vyskočil, tak on nebyl nadšený, protože já jsem na něm vlastně seděl i s krosnou a se vším. A jeho majitel, ten byl vysoký třeba jako takhle. Jo, to byl takový malý střízlík. A takhle nějak to vypadá, když já sedím na tom malinkém koni. Ten opravdu se těšil, až půjde domů, ale ten majitel zase, ne, my tě vememe. Takže nějakou hodinu jsem šel na koni. Kdyby jsem šel vedle, tak do stejnou rychlostí. A ještě zajímavý bylo, když jsem tuto potom dával na internet právě na blog, tak mi to kamarád okomentoval, jako je, 2 oslíci. Já jsem mu tam napsal, ty seš oslík, to je kůň. No a já jsem právě tadyhle na tu horu a přesně tadyhle z toho důvodu. Já jsem si vždycky chtěl zasnowboardovat na Dunách. Jak vypadá takový snowboardování na Dunách, vám tady ukážu. A kdyby vás to někdy někoho napadlo, že si to chcete zkusit, tak to nikdy nedělejte. Je to strašný. Vůbec
to nejede. Což je krásně vidět. Tadyhle ten kopec je, za chvilku bude jako 45 stupňů. A já tam prostě stojím. A tak jeď, jeď, jeď. Teďka každý pád vlastně, protože ono tomu ani moc jako, teď jsem chtěl jako dělat nějaký zatáčky nebo takhle, což nejde. Tak jsem se zase zastavil, že jo. A teďka mě napadne úplně skvělá věc. A všechno si to hodím do očí, koukejte. Já jsem měl plánu sjet si to třeba třikrát, abych si to užil za těch $20. Když jsem byl v polovině, tak jsem myslel, že to zapálím přímo jako v místě. Každý pád úplně strašně bolel, protože prostě padáte, že do toho písku. Vůbec to nejede. Písek jsem ještě jako týden potom smrkal. Měl jsem ho v uších, prostě měl jsem ho i v trenkách a všechno. Bylo to fakt hrozné. Potom jsem se vydal do Kostariky, tadyhle jste v Národním parku Monteverde, který je právě nejznámější jako džungle k navštívení. A tím, jak je to hodně známý, tak oni vydláždili tak trošku. Takže prostě v džungli máte vydlážděnou tu trasu, kudy chodí jako stovky lidí denně, takže to všechny zvířata, že ho odradí a nic tam není. Takže tam prostě to. A část tadyhle z toho byla zavřená, protože jim tam popadaly nějaký stromy. Vypadá to, že už docela dávno teda, ale... No a pro mě teda to bylo nejlepší zase místo, kam jít, protože se tam nesmělo a já jsem tam vlastně i jako kempoval. Takže to bylo takový fakt jako pěkný kempování uprostřed džungle. A potom jsem pokračoval v té Kostarice dál. Kostarika je nejlepší země ve Střední Americe. A to hlavně z toho důvodu, že ty lidi chápou, že když něco dojí, že to mají dát do koše a ne na zem. Je to jediná země ve Střední a Jižní Americe, kde se to děje. Takže všude nejsou hromady odpadků, což je fajn. A je tam strašně moc zvířat. Všude. Vlastně tady jenom jsem stál na stopu, přilít tam tukan. Tady len jsem šel dál. Byl tam lenochov. A tadyhle je další park, kde se právě jsem procházel vždycky jako z pláže na pláž a mezi těma plážema bylo vždycky jako tisíce zvířátek, draků, mývalů, jo, štěňat od mývalů. A tak. A moje potom cesta pokračovala dál a musel jsem se nějakým způsobem dostat do Jižní Ameriky. A já jsem zase zkoušel lodě, každopádně to uvidíte. A teďka jsem v Panamě, Panama je taky jenom taková betonová džungle zase, ale já jsem si chtěl stopnout tu loď, takže jsem se vydal do města Colón, o kterém jsem vůbec nic nevěděl, a Colón vypadá nějak takhle. Až někdo někdy pojedete do Panamy, tak to je přesně místo, který nenaštívíte. A tadyhle jsou zase odpadky všude, děcka se v tom koupou, tadyhle vlastně, já jsem tam byl jedinej bílej, takže za mnou lidi chodili, to. A furt mě škemrali o dolary a takhle. My tam jsou taky ty hydranty, tak oni vždycky přinesou a takhle otevřou, nechají tam stříkat ten hydrant, malí děcka se v tom koupají. Já jsem tam teda moc nefotil, protože jsem se docela bál. Takže tady jsem natočil jedno takový rychlý videjko, jak procházím tím Colónem, kde takhle jako držím jenom to GoPročko a snažím se, aby to nikdo neviděl, protože to GoPročko by určitě chtěl. Aha. A bylo zajímavé, že když jsem se vrátil, tak nějakým způsobem jsme se bavili s kamarádem u Panamě a on mi říkal, jo, já jsem byl v Colónu, to bylo strašný. Tak jo, taky. Takže až někdy do Panamy, jo, tak tady. Tak a potom jsem musel teda nakonec přeletět, protože mě nikdo tou lodí vzít zase nechtěl. A já to budu zkoušet dál, jo, prostě já si tu loď jednou stopnu. Teďkonc v Africe mám plánu stopnoucí na Mauritius, tak uvidíme. No, každopádně přiletěl jsem do Kolumbie a z Kolumbie jsem potom stopoval až celou tadyhle tu krásnou trasu do Rio de Janeiro. A tadyhle ta trasa od A až do J je 16 000 kilometrů. Jo, takže zase pro porovnání, tady odsaď do Tokia je to 10 000 kilometrů. Tadyhle ta trasa mi trvala přes 4 měsíce a bylo to docela fajn. Hnedka v Kolumbii, hnedka na začátku, tak jsem si stopnul holčinu, která říkala, že jede na festival náboženství. A já úplně, tak ona potom prostě povídala úplně nadšeně, jak je to super, jak už tam jede po čtvrtý a takhle. A já zase, tak já jdu taky. Takže, jelikož moje španělština v tu dobu ještě nebyla úplně dobrá, já jsem měl vlastně první měsíc ve španělsky mluvících zemích, takže něco málo už jsem řekl, ale ještě ne úplně pokecat,
tak jsem neměl co dělat na tom festivalu. Tak jsem přišel, přišel ke kuchyni, zaťukal jsem na kuchyni, říkám, potřebuju práci, nemám co dělat. Tak mě hnedka zaměstnali. A začal jsem vlastně připravovat jídlo a pomáhal jsem vlastně v kuchyni jenom tady na tom festivalku. Potom se tam dělali různý právě obřady a takhle, byly tam Majové, byly tam Inkové, byly tam ale i Krišňáci, křesťani a takhle. A navzájem si vlastně ukazovali různý jako rituály, kde se teda nesmělo natáčet ani fotit. A stalo se mi jednou, že tam byl zrovna nějaký obřad a já jsem zase jsem tam nikomu nic nerozuměl a všichni šli dolů, tak já jsem šel za nima a byla tam taková jako chýška, a všichni se slíkli do naha a vlezli do chýšky. A já jsem tam tak stál. A říkám, aha, tak tam nejdu. Protože ta chýška byla velká třeba jako, já nevím, jako tadyhle ten prostor. A vešlo se tam třeba 100 lidí, jo. Nebo jako už to, já jsem viděl, jako, že tam prostě jako chodí ty autobusy těch lidí skoro. Jo. A jsem říkal, aha, dobrý. Tak to bohužel nevím teda, co se tam dělo. Tak příště. Takže pokračoval jsem dál potom do Peru, tady dnes jsem jížděl, tady jsem, Vánoce jsem trávil právě v Limě a z Limy jsem se vydal Dead Road, se to jmenuje, jmenuje se to Dead Road přesně tady dnes z toho důvodu, což teďka uvidíte taky i na videjku. Každopádně je to taková malinká úzká cesta do toho, že jo, a tady na té fotce můžete vidět, že my jsme potkali kamion, tamhle můžete vidět kamion. A můžete vidět ty stěrače tady dole, že my sedíme taky v kamionu. A my se teďka budeme spolu takhle uhejbat. Jo. A to funguje zase nějakým takovýmhle způsobem, kde to bylo úplně normální. Prostě člověk jel a najednou potkal kozy, ovce a takhle, ale prostě auta v protisměru a vždycky se nějakým způsobem museli sobě uhnout. A tady vždycky můžete také kouknout jako dolů, takhle, jak tady vždycky jako upadne kus té silnice a prostě, že spadne to tam. Takže proto se to jmenuje Dead Road. Ale to není úplně to nejhorší, co mně se tam stalo. Mně se totiž stalo to, že jsem vyjížděl z té Limy, která je u moře, že, takže nula. A já jsem vyjel do 5000 metrů nad mořem v jeden den. A pak jsem teda sjel do 4500 ještě jako v ten samej den a byl jsem strašně překvapený, že jsem dostal výškovou nemoc teda. A ze začátku to teda nebylo nic moc, každopádně potom další den jsem sjel dolů a nějak se to spravilo, ale zůstaly mi střední problémy. A to pokračovalo dál tím, že já jsem furt jako denně toho nachodil 20-30 kilometrů, bylo vedro, furt jsem jako něco dělal, vůbec jsem si nikde neodpočinul. A po nějakých dvou týdnech už jsem to prostě nedal a ráno jsem se probil s horočkama. A zrovna naštěstí jsem byl u jedné paní, kterou jsem byla kamarádka kamaráda. A ona sice neuměla vůbec anglicky, každopádně já jsem se ráno probudil a říkal mi, že prostě, že mám horečky a že by jsem se potřeboval vyspat. A je tady vidíte, jak se běžně vyhýbáme autům. A já jsem říkal, já se potřebuji vyspat. A ona, ne, musíš do nemocnice, musíš do nemocnice. A já, ne, já se prostě potřebuji jenom vyspat. A ona, ne, půjdem do nemocnice. Tak jsme jeli do nemocnice. Ta nemocnice opravdu jako stála za to. Nemocnici v třetího světa jako doporučuju každému, abyste si někdy navštívil, abyste si potom vážili těch českých. Protože já, když jsem tam přijel, tak tam se válela krev po zemi. Normálně to lidi jako přelejzají, přeskakují. Po té nemocnici chodili takový ty dredatý homeless psy. Jo, takový ty prostě úplně špinavý psi prostě chodili po nemocnici, jo. No a nebo třeba záchod vypadal, takže byl posraný až úplně takhle jako nahoru. A já, protože jsem tam každých 15 minut musel běhat, tak jsem si ho první ten jeden krásně umyl a pak jsem tam takhle 15 minut běhal. Takhle nějak vypadá ta krev na zemi třeba, což tam byl jako úplně normální věc. A jo, vlastně radši koukám na tohle. No a teďkonc 4 hodiny se tam o nás vůbec nikdo nestaral, úplně jako nezájem, prostě tadyhle to. A já po těch 4 hodinách jsem byl úplně vyždímaný, seděl jsem tam, že jo, zelenej to, a říkám, já si chci vyspat. A když jsem se konečně dostal na tu řadu, tak doktor přišel a říkal, jsi pojištěnej? Říkám, no jsem pojištěnej, a proč nejdeš do soukromí? Tak za telefon zavolal kámošovi ze soukromí, ten přijel hnedka s ambulancí během 20 minut, hnedka mě napíchli na kapačky,
jeli jsme prostě do té soukromé nemocnice, která v tu chvíli, když jsem tam dorazil, byla jako čtyřhvězdičkový hotel pro mě. A já jsem tam televizi, internet, že jo, všecko, pohoda. Takže já jsem si tam, že jo, tak ležel a říkám, já potřebuju jenom spát, nechte mě spát. A oni furt otravovali, měřili mi tlak, prostě furt mi nosili jídlo a takhle. A když jsem se konečně vyspal, tak další den ráno říkám, tak já jsem v pohodě, tak já můžu jít. A oni, ne, ještě zůstaň jeden den prostě na pozorování. A taky čtyřvězdičko, jo, tak jo. Tak jsem tam zůstal. No a další den ráno říkám, ale už pak musím, už je to prostě tady ztráta, už jsem si celý svůj jako office work udělal, takže už jako musím jet. A oni, jo, no tak jo, tak nám ještě zaplat 16 tisíc, co můžeš jet. A já, no pěkný, tak jsem jim zaplatil 16 tisíc, poslal jsem to na pojišťovnu, pojišťovna to proplatila, happy end, tada. A tam odsaď jsem se potom vydal do AXA Assistance. Potom jsem se vydal právě tady do Sacred Valley, což je další místo Inku, takže tady je odsaď nádherný výhled. Já jsem tam zase vylez ještě v noci a nahoře jsem kempoval. Tadyhle to je východ slunce, takže vidíte krásně, jak vylejzá. Naprosto jako magický, nádherný místo. Jedno asi z nejkrásnějších, co jsem kdy v životě viděl. A tadyhle já jsem vlastně strávil celý ráno, že jsem tam snídal, obcházel jsem takhle ty pyramidy, co tam jsou okolo, nebo vlastně ty ruiny se tomu říkají, tadyhle ty. A vlastně naprosto magický místo. A když jsem tam odsaď slejzal někdy v 10 hodin ráno, tak jsem potkal teprve první turisty, co šli nahoru. A oni, uvidíme se nahoře. A já, ne, já už jdu dolů. A oni, jak to, ty teprve teďka otevřeli. No a tady potom z toho Sacred Valley jsem se zase přesouval a chtěl jsem si dát Machu Picchu. A jestli jste už někdy slyšeli, že nikdy nejezdíte na Machu Picchu, tak je to taky pravda. Je to jeden z nejhorších zážitků, co s cestováním vůbec mám. A tadyhle můžete vidět frontu na lísky na Machu Picchu. Jo. Oni tam totiž pustí jenom 10 000 lidí denně. Jenom. Takže ty lidi musí ráno čekat tu frontu, aby se na ně opravdu jako dostala. Ta fronta nekončí tamhle na konci té obrazovky, ale jde ještě zase za roh, jo. Za tím posledním barákem, jak je to zelený. A to já jsem teda naštěstí nečekal. Ještě další super věc na Machu Picchu je, že tam jede, můžete se tam dostat jedině vlakem, nějakým způsobem, který stojí 1200 na naše. A nebo pro míst nějaký za 20. A nebo se tam potom dá jako nějakou obkliku, já jsem tam právě pokoušel dojet stopem, trvalo mi to asi 2 dny, bylo to hrozný. No a stojí fronta, takže vždycky jako přijdete a čekáte, vystojíte si frontu, vlezete si tam, někdo vás vyfotí a už je to taky, už běž, my se chceme taky vyfotit. No. Já z toho nemám úplně jako dobrý to zážitky, protože to místo úplně ztratilo takový svoje kouzlo, ale je to hezký na fotce teda, i na videu. No a já nějak ale zvlášť jsem nenašel žádnou fotku, kde bych jako měl strašně lidí, protože já si fakt pamatuju, že jsem se tam furt jenom někomu uhybal. A tady to je tak jako jediná jako fotka, kde jsou nějaký lidi, co mám. Nevím, jestli jsem to jako nefotil schválně nebo co. Každopádně je to velký přibližně jako pražský náměstí, takže se to dá projít třeba za hodinku. Já jsem se po hodince teda začal nudit, tak jsem si začal dělat selfiečka s lamama, co tam běhají. Takže tady je lama se Slávkem. Tady je lama se Slávkem taky. Tady je lama se Slávkem a s nějakým Číňanem. Tady je lama s Bramborem. Já jsem tam totiž dojel nějakým způsobem úplně jako na blind, ale tam ty lístky prodávají taky se tam musí čekat nějaká fronta, ale tam už právě nemusíš dostat ten den, takže by si musel čekat další den. Jo. A já jsem teda měl štěstí, že ten den tam nepřijelo 10 000 lidí zrovna. Každopádně ještě to bylo blbý v tom, že oni teď tam furt někde kontrolou, někam tě posílají. Já jsem strávil třeba 4 hodiny jenom tím, že jsem přecházel furt někam, kde mi teda ten lístek prodají, neprodají a tak. A jo. Tak, tady pokračuju dál, jsme pořád v Peru, ale pořád už dole na jihu a tadyhle jsme pořád v 5000 metrech nad mořem. A tam je sice uprostřed léta, ale trošku tam v noci mrzne. Já jsem se ráno probudil a říkám, dneska byla docela zima. Takhle jsem vylez a měl jsem na sebe ten zmrzlej, tu zmrzlou bundu. Říkám, aha,
docela kosa. No a potom jsem pokračoval dál a tadyhle je takový mezi Bolívií, Argentínou a Chile. Tak tam jsem právě jel. Jo, tadyhle je ještě můj dům. Jo, vy možná vidíte baťoch, ale tady v tom já žiju. A právě takhle to vždycky vypadá, takhle vypadá můj běžný den. Já vlastně stojím někde u silnice, stopuju, volá tam česká vlajka, já mám červený kraťasy a někdo mi během 5 minut vždycky zastaví. Ty červený kraťasy jsou důležitý? Jsou důležitý, ano. Jsou dvě věci, které já hrozně doporučuju, když jde člověk stopovat, to jsou to červený kraťasy a vlajka. Oni totiž sice vůbec netuší, kde nějaká Česká republika je, nebo co to je za vlajku, ale už z dálky vidí, mě vidí kvůli těm červeným kraťasům, a už vidí, že jsem turista. Takže když člověk jako jede poměrně rychle, tak nemá moc času na rozhodování. Takže vidí stopaře a řekne, možná, já nevím, no, tak příště. A projede. To je jako rychlý myšlení, co jako má každý člověk, co projíždí autem. Jo? Ale když vidí tu českou vlajku, tak vidí, ale turista, tak toho vemu. A je to opravdu jako v té vteřině, kterou on má, tak jemu tam vlastně mám větší šanci díky tomu a dost lidí prostě zastaví, i když třeba právě vůbec netuší, kde nějaká Česká republika. A já jsem se právě vydal na Rally Dakar, říkal jsem si, že se právě kouknu na Rally Dakar, takže jsem dojel do města Uyuni, kde jsem věděl, že ten den zrovna ten Rally Dakar je. A já jsem tam dojel a všichni už balili stánky a takhle. Já říkám, počkej, tady má být dneska Rally Dakar. A oni, no ty už odjeli, ty odjeli před 2 hodinama. A takový, ne, úplně. Takže já jsem o 2 hodiny minul Rally Dakar. Tak jsem si řekl, no tak dobrý, a měl jsem právě v plánu tadyhle to místo, Salar de Uyuni. Je to vlastně solná poušť, je to 200 kilometrů velká solná poušť, to je něco jako třetina České republiky, vypadá takhle, prostě jenom sůl všude. Tadyhle ten kamion, co vidíte, tak je asi takhle velký, jo? A vlastně tadyhle, já jsem dokonce na kousíček od toho spal, tam se mi zase stalo to, že jsem se probudil, to, že mi jako něco kousalo do nohy. A já spím ve žďáráku, tak jsem jenom vykouk a tam byl ten pes, který mi vlastně kousnul do nohy. A jak já jsem vykouk, tak ten se tak lek, že třeba 3 kilometry utíkal. Na sranda. Na té rovince to je pěkně vidět, že? No a tadyhle na té solné poušti se staví občas i hotely a ty hotely se staví ze soli, protože tam je všude. Takže všechno je ze soli. Hrozně dobrý je, že tam je třeba i sprcha ze soli. Takže když se člověk sprchuje, tak vlastně ono to odebírá a zvětšuje tu vlastně tu jako dělá to tam díry. No a oni to udělají tak, že to oni to vždycky jenom vyříznou a dají tam novou sůl. Hotovo. Soli máme dost. Tak, a teďka jsme u gejzíru Tatio, je to právě na hranicích Bolívie a Chile. A já jsem se tam vydal takovou jako zadní zkratku, neskratkou prostě to. A on tam skoro vůbec nikdo nejezdil, takže já jsem se tam na strašně dlouho zapikal. Zase jsme v 5000 metrech, takže tam dost jako kosa. A já jsem přišel těm gejzírům a oni negejzírovali. Jsem vůbec nevěděl proč, tak naštvaný prostě, že jo, tam odsaď jsem šel, hrozně tam foukalo, strašná zima. A já jsem si říkal, no tak co tady, no, tak jsem, nějak jsem tam musel přespat a ráno jsem se probudil úplně zmrzlej, ale fakt jsem byl úplně na kost. A jenom tak jako jsem se takhle dodrncal k té nějaký první silnici, tam jsem si hnedka stopnul první auto. A oni, že jedou do teplých pramenů. Děkuju. Takže jsem přijel jsem k těm pramenům, tam mi až lidi vysvětlili, že ty gejzíry stříkají jenom brzo ráno, takže právě ty lidi, co mě vzali, tak jedou právě od těch gejzírů už, ale že už tam teďka zase nikdo nejede, že už zase dogejzírovali. A já jsem se teda vyvalil, jak jsem to zmrzl, jak jsem se vyvalil tenhle v těch horkých pramenech. A najednou se stalo to, že se všichni vstali a všichni začali odjíždět někam. A já taky, počkejte, já jsem si někoho stopnul ještě. Doběh za jedním z posledních aut a oni, že jedou jenom kousek, že mě prostě popovezou, že nejedou přes hranice, ale že už k hranicím to bude jako kousek. A tak já jsem že popojel s nima a dojel jsem někam sem, tadyhle oni to otáčeli a oni mi říkali, běž s kratkou a nechoď po silnici. Já taky, ne, já půjdu po silnici, protože když pojede auto, tak já si ho stopnu a nemusím to celý jít.
A oni, ne, běž zkrátka. A já, hele, fakt je pro mě ta silnice lepší. A oni, no, jak chceš, no. Takže tadyhle stojíme na silnici, to vidíte vlastně, tadyhle ten spodek dole, tak to je jenom silnice. Tadyhle je vidět i zezadu vlastně to. A já jsem se teda vydal na hranice, které byly 40 km vzdálený. Jo. A jak jsem šel, a šel jsem už docela dlouho, tak jsem takhle viděl, jak, no to tam je vidět, ta bílá tečka, tak to jsou ty auta, co jezdí tou zkratkou. A já jsem si tam docela hezky zanadával. A jak jsem říkal, bylo to 40 km, tak co jsem měl dělat, že jo? Tak jsem to došel. Šel jsem to 2 dny a došel jsem tady, to je potom ten přechod, kde seděli, že jo, 2 dubci, neměli tam co dělat, hráli karty. A já jsem tam tak přišel, a oni, kde máš auto? Já nemám, já jsem přišel jako z toho. Oni, to si šel tak 2 dny, ne? No, tady to je ta stráž. A oni úplně takový, no a máš jídlo, máš vodu? A říkám, voda mi došla už včera, jídlo jsem neviděl, už ani nepamatuju. A oni, no Ježiši Maria, tak pojď. Tak mi začali dělat, že jo, polívku. A tady dnes to doplnilo mi vodu a všechno a říkali, no a teďka už půjdeš jenom tady dnes 5 kiláčků a tam už bude cesta. A když jeho Američan řekne, že je to 5 kiláčků, že tam jsi za hodinu, tak což půjdeš 4 hodiny. Takže jsem to opravdu 4 hodiny šel. A dostal jsem se do San Pedro de Atacama, což je taková nejznámější poušť. A tady dnes to je jedna z těch částí, tady dnes z těch známějších. Já jsem se tam zase nějakým způsobem chtěl dostat zadarmo, takže jsem tam šel v noci. Jenomže oni mě chytli a vyhodili. A teďka já, tak, no tak co já tady, tak jsem si tam zalez tady dnes právě za ty solný ty, to je všechno sůl, jo. A nějaký skály. A tam jsem přespal a ráno teda, že půjdu dovnitř. A ráno jsem se probudil a mohl jsem si vybrat, jestli půjdu teda dolů, zaplatím ten vstup a prostě půjdu normálně jako ostatní turisti, anebo jestli právě půjdu tady dnes s tím zadním něco, co se tam jako by na mě to, říkám, tak půjdu zadem, prostě najdu si svoji cestu, že jo. Takže jsem se vydal tady do té pouště, jenom tak prostě někam se kouknout a ta poušť byla naprosto nádherná, jo. Tadyhle vidíte, že prostě fakt jako to byla krása, jenomže já jsem se tam ztratil. A po nějakých 8 hodinách už to nebylo úplně vtipný. A tak jsem si říkal, no tak vylezu na nejvyšší horu, že jo, kouknu, uvidím tu silnici, někde už to tady musí být, protože já jsem furt jako šel tím směrem, že to tam někde prostě ta cesta být musí. Jo, no tak jsem vylez takhle nahoru, rozlícem se a říkám, a jsem hajzl. Já jsem pořád teda jako mohl jít těch 8 hodin zpátky zase, jo, ale to mi prostě moje ego nedovolilo, takže jsem pokračoval dál. A opravdu jsem jako tu cestu našel. Jo, koukně, tak to bylo nádherný, jo. Já jsem se to hrozně užil, já jsem tam zpíval jsem si, jaký jsem pitomec, že jo, a tak, bylo to hrozně fajn. A nakonec jsem tu cestu našel, že jo, a teďka jsem tam potkal nějaký první turisty a říkám jim prostě, co se mi zrovna stalo, jak to bylo super, že tam musí taky. A oni úplně taky, no a máš nějaký pití aspoň? Říkám, ne. Já totiž sebou ani netahám jako vodu, jo, vůbec, jako nikdy. Takže bylo to takový, dělá ty jako zajímavý ty. A oni hnedka, že jo, tak mi dali tu vodu a ještě mi dali nějaký toasty a tohle z toho a já úplně, že jo, děkuju. No a proč já netahám vodu, to je z toho důvodu, že já, když jsem začínal cestovat před těma 5 lety, já jsem se hrozně styděl. Jsem vlastně nedokázal nic. Takže já jsem si to dělal tak, že jsem jezdil jenom s prázdnou flaškou, a když už jsem měl fakt strašnou žízeň, třeba po 2 dnech, tak jsem si o ní fakt musel říct. A tím způsobem já jsem sám sebe namotivoval, aby jsem se jako bavil víc s těma místňákama nebo tak. Když vám nikdo vůbec nerozumí, tak stačí tu prázdnou flašku prostě podat a oni to chápou, že? A pak se začnete bavit a tak. Úplně tuhle taktiku nedoporučuju na pouště, to už jsem si myslel. Ale vlastně jinak je to docela dobrý. Tadyhle z té pouště, já jsem se potom vydal sem, tadyhle vidíte malinký tornádo, ono se to nedá úplně jako nafotit, ale prostě tornádo tam bylo, takže ček. Tadyhle to je před hranicí do Argentíny. Je to furt jako ten stejný okruh, není to úplně daleko od sebe, všechny tu ty místečka. A už tam bylo 8 stopařů. A já jsem prostě za půl roku nepotkal ani jednoho stopaře, nebo tam bylo 8. Takže já jsem zase na chvilku pokecal, že jo, tady dnes to a copa teďka. Říkám, já tady s váma stopovat nebudu, jo, protože oni říkají, že tam stojí třeba 10 hodin. Jo. A
já tady s vámi vstupovat nebudu, že když někdo zastaví, tak nás stejně 9 neveme. Tak já jsem jako pokračoval dál a prostě, že tam někde dál prostě něco stane. No a začalo se stmívat a byl tam tady ten kontejner. Takže já jsem, že kouknu, vidím, dobrý, tak můžu spát tady někde v té poušti, ale to budu mít zase písek všude a tady to a prostě to je otravný. Ten kontejner vypadá pěkně. Tak jsem přišel ke kontejneru a chybělo mu takhle ta jedna šprušle. Tak jsem nakoukl dovnitř, říkám, co dělá sakra kancelář uprostřed prostě pouště. Jak jsem to nechápal, ale bylo mi to vlastně úplně jedno. Takže jsem tam vlez, že jo. Takže jsem tam vlez, krásně jsem si tam, že jo. To, vyspal jsem se tam, jenomže v 6 hodin ráno přijeli majitelé. Byla to policejní stanice. A teďka vylez ten obrovský čilan, že jo, koukal na mě. A jenom jako, co tady dělá španělsky, že jo, na mě. A já taky, já jsem neměl kde spát a já tady stopuju a on mě nikdo nechce vzít. A prostě já jsem tady jenom tak jako přespal. A on tady na mě koukal. Aha, tak jo, a odešel. Tak já jsem zase vylez ven, jo. A ještě jsem za ním přišel a říkal, a je všechno v pohodě teda takový? A on jako zase se stoupnul, že on ukázal na to rozbitý okno a říkal, kdyby jsi tady něco rozbil, tak to je problém. A teď si potřeba jenom někde spát, ne? To je jasný, ne? Přece. A jak mě tam měl účel ta stanice? Jako v poušti? Proč tam byla ta stanice v poušti? Jaký měl účel? A ona je to cesta právě na Argentínu, takže oni tam měří rychlost. Aby na ně nesvítilo sluníčko, nebo prostě těžko říct. A nebo to tam přichystali pro mě. Teda. No a každopádně tady na té fotce můžete vidět ještě jednu věc. Když se podíváte úplně doleva, tak ta hora je v Bolívii. Když se podíváte úplně doprava, tak ty hory jsou v Argentíně. A když se podíváte na zem, tak jste v Chile. A dál jsem pokračoval sem, Cerro de Colores, neboli Hora sedmi barev. Hrozně krásný místo, takže jsem se takhle krásně prošel, tady dlensto. A teď jsem si, že zase jsem si řekl, ale ještě ne, ještě se hecnu, jedu rychle teď hned. A vzpomínáte, jak jsem říkal, že jsem minul ten rally Dakar. No tak od té doby se stalo to, že já jsem navštívil ty solní pouště, že ztratil jsem se v poušti, 2 dny jsem šel přes ty hranice, skvotoval jsem policejní stanici, viděl jsem tornádo, jo, dostal jsem se tady na to krásné místo. A já nejenom, že jsem dojel Rally Dakar, ale já jsem stopem předjel Rally Dakar. A dojel jsem do městečka Rosario, kde to celý končilo. A tam už jo, všichni jenom slavili, jásali a takhle. A já jsem si teda vzal českou vlajčku a vyrazil jsem prostě do víru. No tam letos tam bylo strašně, nebo letos 2016 to bylo. Tam bylo strašně lidí z Čech. Bylo tam asi 100 nebo 200 lidí dokonce jako Čechů, kteří to vyloženě jeli. A byli tam 3, kteří se na to přijeli podívat z Čech. Já ještě 2. A právě Tatra tam měla velký zastoupení, takže jak jsem chodil s tou vlačkou, tak za mnou chodili ty lidi právě, kteří jeli, je to nejtěžší závod světa, jo, kteří za mnou chodili a říkali, ty seš borec, ty jedeš stopem, to já bych nedal. Tak to udělá radost, no. Každopádně vyfotil jsem se takhle s týmem z Liasky zrovna a poslal jsem to kamarádovi, který úplně miluje Tatru. Má doma všecko z Tatry, on dokonce si jí doma staví a takhle. A já jsem mu poslal tuhle fotku. A on říkal, no hele, jako teď si mě moc nenaseral, to je Liaska, to prostě jako nezájem. A jak jsem byl na té Wi-Fině, tak jsem se jenom otočil, hodil jsem selfiečko takhle s Tatrou. Ještě s tím českým týmem. Pohned jsem mu to poslal a on, nesnáším. Tam teď jsem potom pokračoval na, to jsou zase hranice Brazílie, Argentina a vodopády Iguazu. Je to jeden z divů světa. Já jsem za tady tu cestu navštívil 7 divů světa a je to tím, že vlastně z těch pravých 7 divů světa, jak to známe, tak už existují jenom pyramidy, všechno ostatní schořelo, spadlo nebo bylo zničeno. A proto se vytvořilo 7 nových divů světa a 7 přírodních divů světa. Takže on jich je vlastně 15. A tady je jeden z nich. A to je naprosto právě div světa. Je to naprostá nádhera. Trošku, abyste... Jo. Je to
obří, ale takhle nějak to prostě vypadá ty hory masa, co... hory masa. Hromady vody padají. Nevím, co jsem chtěl říct. Vodopády i gazu. Tady do toho, jak jsem se dostal? No, že si to bylo tím nějakým takovým způsobem, že jsem musel platit, alebo nějaký bohužel tady do toho jsem platit musel. Já jsem totiž šel s rodinou, s kterou jsem měl už 3 dny, hrozně mi to s něma bavilo. Oni mě furt jako někam zvali, já jsem řekl, ne, tohle si zaplatím. A to stálo asi 600, jako, tak to by fakt jako bolelo, ale... No a... Tak... Hol, to někdy musím, no. A přijel mi tam navštívit můj kamarád s tadyhle s tím klukem. Jsem jel poprvé v životě stopem, bylo to, když nám bylo 17, jeli jsme do Itálie a z té Itálie nás vyhostili. Rok na to jsme jeli do Norska. A tak, prostě strašně let zpátky, 10, 12 let asi. A on prostě, my jsme se pár let zpátky potkali na Zalandu. A on říkal, hele, v Brazílii jsme se ještě nikdy nepotkali, že ne? Tak prostě si koupil letenky a přiletěl. A já mu to teďka za měsíc vrátím, protože on teďka žije na Mauritiu, takže doufám, že se mi podaří stopnout si loď a dostanu se za něm na Mauritiu. No a tady pokračuju ještě do Paraguaje a myslím si, že tenhle týpek v tom má docela bordel, protože píše 2 a vidím 3. Paraguaj budu teďka chválit úplně nejvíc celý Jižní Ameriky, protože já jsem z ní byl nejvíc nadšený. V Paraguaji vůbec nic není. Vůbec nic. Oni měli krásný vodopády a místo nich udělali tadyhle tu přehradu. Je to druhá největší přehrada na světě. A taky měli krásný obrovský džungle a oni je celý pokáceli a zasázeli místo toho fazole. Takže ta země je, já nevím, myslím, že je větší jak Německo třeba, a mají tam jenom fazole. Nemají tam vůbec nic jiného. Všichni pěstují fazole a to se prostě prodává do Číny. No. A tím pádem mně se to vlastně líbilo úplně nejvíc. Tadyhle to je teda ta přehrada. Ale ty lidi byli naprosto úžasní. Ty byli opravdu jako, co tady děláš? Ty tady nic není. Já vím, ale to fajn. A furt mě někam zvali a furt prostě lidi mě zastavovali na ulici a nechci s něčím pomoct a takhle. To se stává často, ale tady to bylo prostě takový úplně strašně milý a strašně jako skoro každý to dělal a hrozně mi to bavilo. Takže Paraguay prostě pro mě highlight. No, ale potom jsem si zase musel trošku chvátnout, aby jsem stihnul karneval v Rio de Janeiro. Takže dojel jsem do Ria. Jak vypadá takový karneval, to se kouknem teďka. Tadyhle to jsou lidi přes Couchsurfing, kteří mě hostili. A oni se každý den převlíkali za něco a chodili jsme do víru velkoměsta právě koukat. A karneval v Rio de Janeiro vypadá nějak takhle. Všichni tančí, všichni zpívají, všichni jsou na drogách, všichni chlastají. Jo, mají kostýmy záchodů třeba. A tak. A je to úplně boží, tam jsou prostě miliony lidí, co paří. A vypadá to nějakým takovým způsobem, já jsem z toho byl fakt jako nadšený. Tady dnes to je potom ta hlavní paráda, kterou vlastně prochází ty průvody a zase tančí a tak. A jak právě nemám rád úplně takový ty turistický místa, tak tady z toho jsem byl nadšený. Ale po 2 dnech už mi to zase stačilo, jsem si zase říkal, už bych jako mohl jako pokračovat dál. Tvá náhoda, že jsi stavil ten karneval? Pokud? Co? Tvá náhoda, nebo jsi to plánoval na ten karneval tam si? Plánoval jsem to, no. Já totiž plánuju takovým způsobem, že si vytisknu mapu toho kontinentu, asi takhle, Jižní Ameriky. Udělám si tam 5 teček, co by jsem opravdu chtěl vidět, takže tam byly právě ty Salar de Uyuni, ty Solný, bylo tam Machu Picchu, bylo tam tadyhle to. A měl jsem tam datum, kdy je Rally Dakar a kdy je karneval v Rio de Janeiro. Protože to byly 2 věci, co jsem jako opravdu chtěl. A ty jsi měl vstupenky na to? Ne. Dopředu. Záleží právě na kterou část parády. Tadyhle ta paráda, jak je úplně na konci, jak tady vidíš ty triliony lidí, tak tam ano. Ale my jsme šli do té tadyhle, tak tam opravdu si to musíš koupit hodně dopředu, ale my jsme šli do nějaký úplně loukostňácký, úplně na kraji. A protože jsem tam byl s Brazilcema,
tak oni sehnali někde na černém trhu nějaký levnější a prostě asi za 60 korun jsme šli na tu jako poslední část. Takže my jsme nebyli mezi tím davem milionů lidí, ale byli jsme někde na kraji. Ale i tak. A kam jdou ty peníze z toho festivalu? Jako to je obrovský, když jako 60 korun je málo, tak když mi násobíš tu velkou cenu tím počtem lidí, komu to jde? Ale to dobrý, ale jako normálně vstupenka tam stojí třeba 2000, jo, myslím, že za 4 seženeš třeba, tadyhle do těch, jak tam bylo těch hrozně lidí, takže jako, to je dobrá brigáda, tak jo. Tak, já jsem si to něco malečknul, protože tam bylo strašně moc lidí, tak už to jsem zase potřeboval někam pryč a měl jsem ještě nějakých prostě 40 dní na Brazílii. Takže jsem se vydal na dobrovolničení, tady jsme zrovna jenom na takový vejletík, to je muzeum. Tady ta věc se stala, myslím, ve Francii a oni přesně udělali muzeum vláčku a udělali to přesně takovýmhle způsobem, jako kopii toho. Ale já jsem se vydal doprostřed džungle, kde jsem měl dobrovolničení a bylo to jedno jako z nejlepších dobrovolničení, co jsem kdy v životě měl. A bylo to, že já jsem vysekával džungly a když jsem tu džungli srovnal se zemí, což vypadá nějak takhle potom, tak jsem tam zase můj úkol bylo zasázet tam nové věci. Takže já jsem tam sázel bambusy, avokáda, banány a takhle. A zase jsme to nechali zadžunglit. Takže my jsme tam jenom takhle dali nějaký semínka nebo rostlinky a takhle. A vůbec jsme to nedělali ani pro ty majitele, ale dělali jsme to pro ty zvířátka, co tam chodí. A to právě ty majitele to měli jako sen, že by prostě chtěli mít ty zvířátka jako blíž a tak. Takže to byl můj úkol, takhle vypadaly právě opičky, co... Který tam právě chodili kousíček od nich a oni chtěli, aby chodili blíž. Takže jim tam zasázali nějaký banány prostě. A jelikož až jsem tady dnes to celý dodělal, tak oni z toho byli tak nadšený, že řekli, hele víš co, tak my to po tobě pojmenujeme. Takže až někdy pojedete do Brazílie, jo, tak se nezapomeňte podívat do Agrofloresta del Slávek. A další den jsme potom měli ještě tady na ten vejletík. V dobu jsem nikdy nepotkal žádný zvíře, který by mě mohlo zabít. Jo. Jako viděl jsem medvědy, grizzly nebo tady dnes to, ale ty vidíš a prostě když jako ty tě primárně jako nejdou zabít. A vždycky jsem si přál vidět nějakého pavouka nebo hada, který by prostě to zvládnul, dokázal. A já jsem je vyhledával a i když jsem byl půl roku v Austrálii, po který se v Čechách říká, že tam jsou jedovatý i kameny, jo, tak jsem tam nikdy nic nepotkal. A fakt už jsem byl naštvaný a říkám, fakt chci potkat nějaký jako nebezpečný zvíře, tak jsem jim to říkal. A oni, jo, tady prostě můžeš vidět jednoho hada, který ještě kousne, tak za 2 hodiny čau, prostě. A to bylo. Říkám, je, toho chci vidět. Další den jsem tak stál a oni na mě volali, je, koukej, to je on. A já taky, je, super. Takže já jsem takhle stál a takhle okolo mě šel had, takže já jsem se vyměnil foťák, takhle jsem si ho vyfotil, říkám, zase splněno, děkuju, další. Had odešel, nic. On vám totiž jako nic neudělá, pokud ho zrovna nemlátíte rukou do hlavy, že jo. To jsem nedělal, takže v pohodě. A další den se mi podařilo potkat dalšího hada, ale ten je sice 2 metry velký, ale je to jenom taková užovčička. Ten by mi ani neudělal nic, i kdyby chtěl, asi. A tady dnes to hádě vypadá potom nějak takhle. A tady odsaď já jsem potom pokračoval zase dál na jiný dobrovolničení, to jsem zase dojel ke Kulkovi, který se rozhodl, nebo takhle, jeho rodiče nechtěli, aby cestoval, oni se o něj báli, tak mu koupili nějaký prostě obrovský pozemek v džungle a řekli mu, teď se o to musíš starat. A tak jsem se tam právě, jsem za ním jel, ten udělal úplně nádhernou práci a to, super, tady je jenom taková rychlá zastávka ve Florianópolis. A tady právě jsme u něj, kde on pozval pár kamarádů, my jsme sklízeli banioku, potom jsme to nějak jako zašpuntovávali a tak. A vlastně úplně nádherný místo. Já mám hrozně rád tady ty organické farmy, kde všecko, co oni si vypěstují, to jí a nic víc nepotřebují. Prostě krásný jako způsob života. A potom jsem se vrátil do Rio de Janeiro. Udělal jsem si tam jako typickýho turistu, takže jsem si obešel, že jo, taky ty turistický místečka a šel jsem se podívat nahoru na Krista, že jo, na toho známýho.
Než jsem tam ale vylez, byl jsem poslední den v Jižní Americe, než jsem tam ale vylez, tak tam přišel mrak a smolík. Takže někde tam je, jo. A já jsem tam, že jo, hodinku jsem tam strávil, čekal jsem, jestli třeba něco se nestane nebo takhle, ale nic se nestalo, všichni tam odsaď odjížděli. Tak jsem si řekl, tak nic, tak jedu. Šel jsem na parkoviště a jakože si teda něco stopnu. Jak jsem se postavil na tom parkovišti, tak fouknul vítr a stalo se tohle. Já opravdu rychle jsem vytáhl foťák, takhle jsem ho zmáčknul. A když jsem ho zmáčknul po druhý, tak se to zase stalo tohle. A už jsem ho zase neviděl, takže ano, splněno, viděl jsem ho. No a tam odsaď jsem se potom přesunul do Jižní Koreje a potom z Jižní Koreje jsem se stopem vrátil zase do Čech. Takže v Jižní Koreji jsem strávil nějaký 3 měsíce. Tam jsem letěl, ano, trapně. A tadyhle jsme na ostrově Jeju, tadyhle za mnou je další div světa, je to nějaká hora. Vůbec netuším, proč je to div světa. Je to prostě hora, ale nevím, ani to není nějak zvlášť hezký. Ale jezdilo hodně lidí. A tadyhle je taková typická snídaně v Koreji. Ne, není typická. A bylo to dobrý. A tadyhle je taky typický oběd. A tadyhle je můj spolucestovatel, jsem měl sponzory Plzeň 2015, který mi právě dali igráčka, takže já jsem ho fotil na zajímavých místech. Vy se teďka momentálně koukáte na Severní Koreu, kde já jsem se rozhodl, že by se mi chtěl navštívit, tak jsem si v Soulu půjčil kolo a dojel jsem na ty hranice na kole. A takhle jsem právě, tady stojíme na nějakém bunkru zrovna a tady dole právě vidíte nějakou tu hlídací věž, která tam je každých 100 metrů, v tom je voják a vlastně je to celý oplocený. Já jsem, nebyl to úplně nejchytřejší nápad, co jsem ten den udělal, protože já jsem tam přijel a fotil jsem si, že jo, ty vojáky, tadyhle ty. Takže oni kdyby mě chytli a koukli se mi na ten foťák, tak mě hnedka zavřou, že jo, protože to se prostě nedělá se Severní Koreou. Ale mě to v tu chvíli přišlo jako docela dobrý nápad. Ale protože jsem viděl, že to není nejlepší nápad, tak jsem vždycky něco nafotil a potom jsem si vytáhl kartu a schoval jsem si ji do ponožky. Což vlastně, kdyby to potom našli v té ponožce, tak by to bylo ještě větší plus. No, právě. No, každopádně potom jsem se přesunul tady do toho města Gyeongju, kde jsem pracoval 2 měsíce jako manager hostelu. A tam jsem se snažil vydělat si nějaký peníze, aby se mohl pokračovat dál, protože už mi nějakým způsobem zase došli. A proto jsem si vybral tady to městečko, je to totiž jediný městečko, kde se nesmí stavět mrakodrapy. V Jižní Koreji to vypadá tak, že vesnice je prostě rejžový pole, mrakodrap, rejžový pole. Oni jak nemají moc místa, Jižní Korea je stejně velká jako Česká republika, ale že je tam 50 milionů lidí. Jo. Takže a ještě z toho třetina jsou hory, kde se vlastně nedá stavět. Takže jak nemají moc místa, tak všechno cpou do paneláku a všechny jsou stejný, všechno je stejný, prostě tadyhle to. A je jedno jediné město, právě tady to Gyeongju, který udělali historický. Takže právě tam jezdí strašně moc, že turistů se kouknou na tu jako pravou starou Koreu. Tadyhle to je chrám, který je právě nahoře, na posvátní hoře, kam jsem přišel. A oni mi nabídli, že by jsem tam mohl přespat. Že by jsem si mohl udělat temple stay, že mě budou učit o buddhismu, o meditaci a tadyhle o tom. A já obě, jo, to je přesně věc, co by jsem někdy chtěl zkusit. Takže takhle to vypadá, když se o mě stará jeptiška. Když mi dělá jídlo, potom jsme ráno šli meditovat a tadyhle to. Meditovat se člověk nenaučí za 5 let, jo. Já jsem to zkoušel za 1 den. Ale vlastně je to hrozně zajímavý vidět zase úplně jako jiný život těch lidí, co to. A já jsem se tam dostal díky tomuhle, to vám tady takhle pustím. Ono to není moc slyšet teda. Já jsem tam totiž přišel a oni hnedka, a odkaď seš? A jsem říkal z České republiky a oni, a Česká republika. No, co dělají? Co mám chodit prostě normálně, ne? A oni právě doběhli tady pro tu holčinu, to je Češka, která se před 5 lety rozhodla, že bude studovat právě buddhismus a tadyhle to přestěhovala se do Koreje, naučila se plyně prostě korejsky a vlastně
je jeptiška v jednom tady z těch chrámů a ona mi právě domluvila to, že jsem tam mohl přespat a den jako, že mi tam to ukážu. Tady dnes je zase ještě okolo toho, kde jsou různý právě pagody a tady dnes to. A tady dnes jsme v tom jednom z těch nejznámějších. Buddha měl narozeniny. To se oslavuje tak, že v každém chrámu dostanete jídlo zdarma. Že s tou rodinou, u který jsem bydlel, pro který jsem pracoval, jsme teda vyrazili, že jo, hnedka do dvou chrámů, jo. A tam vlastně člověk přijde, že jo, dostane jídlo, tak si tam sedne a tak. A všichni prostě slaví teda Buddhovo narozeniny, že jo, protože je to hrozně super. A já jsem si teda udělal takový malinký průzkum a ptal jsem se lidí, kolik teda Buddhovi je. Nikdo to nevěděl. A já už to taky nevím, ale myslím, že 5000 něco, ale... Tadyhle zase všecko, to je kopie. Takhle to dřív vypadalo před jako několika tisíci lety a oni to zbourali a postavili to znova. Je to úplná jako klasika, co se jako v Ázii dělá jako běžně. A za chvilku uvidíte i jako na dalším příkladě. Takhle se pozná, že jste v Číně. Je to tam napsaný. Tadyhle jsem v Šanghaji vlastně. Šanghaj je další betonová džungle, ale čím já jsem byl vlastně strašně znepokojený na celkově na Číně, je ten smog, co tam je. A to je fakt jako brutalita. Já jsem za ten měsíc, co jsem byl v Číně, jsem viděl sluníčko 4x. A to ještě jenom na chvilku. A to, že vlastně člověk se koukne nahoru a říká si, to sluníčko je asi někde tamhle, nevím, nejsem si jistý. Fakt je to masakr, já jsem první týden jako nemohl vůbec dejchat a tak. A já sice nevím, jak to ten foťák dělá, ale on to jako vytáhne ty barvy, takže to nevypadá tak hrozně. Ale bylo to ještě jako o dost horší, než je to vidět tady na té fotce. A tadyhle je vlastně důležitý jenom tohle, já jsem si to musel zkontrolovat a je to v pořádku, jo. Tohle Čapí hnízdo je bez Babiše. To je aplikace, která se jmenuje Bez Andreje a ty naskenuješ čárkový kód a ono ti to napíše, jestli to vlastní nebo ne. To prostě potřebuješ. Další věc, na který já jsem trošku narazil v Číně, je to, já jsem se učil čínsky, aby jsem s nima trošku mohl komunikovat, jenomže problém je, že v každém prostě provincii se mluví jinak trošku, takže já jsem se naučil něco čínsky, poplil jsem 100 km, oni mi zase nerozuměli. A takhle to fungovalo furt, takže já jsem to po dvou měsících učení čínštiny prostě vzdal. A jelikož oni vůbec nechápou jako základní věci a nechápou, co je stopování třeba. A furt, proč nejedeš vlakem, proč tady dnes to, co tady děláš a tak. Super je, že oni vždycky zastaví, ale prostě nechápali, proč tam jsem. Takže jsem, když konečně jsem potkal někoho, kdo mluvil anglicky, napiš mi prosím tě, co to je stopování. Tak já počkám, až si to přečtete. A tohle je stopování. Jenomže byl další problém a to byli policajti, kteří mi hrozně chtěli pomáhat. To bylo úplně to nejhorší. Takže, tamhle to vzadu je mýtná brána. Za mýtnou bránou začíná dálnice a na dálnici se nesmí chodit. Jenomže za tou mýtnou bránou se jede buď to doleva nebo doprava, že na té dálnici. Takže já když stojím před mýtnou bránou, tak je musím vysvětlit, kam jedu a oni nechápou, co to je stopování a nechápou, co tam dělám a tadyhle ty věci. Takže je to hrozně složitý. Když já bych stál za tou mýtnou bránou, přímo na té rampě doleva nebo doprava, kam potřebuju, tak oni mi zastaví, já mu vlezu do auta, na nic se ho neptám. A jeď, prosím, já ti to vysvětlím po cestě. A oni se mi vždycky snažili hrozně pomoct a hlavně mě vyhazovali, že jo, z té dálnice, jakoby, z té rampy. Takže to fungovalo tak, že oni vždycky přišli a teďka nevěděli, co se mnou, takže mě furt někam tahali, šel jsem na policejní stanici, že jo, takhle. Teďka oni obvolávali, jestli mi tam teda někdo nesveze, nebo takhle, dostal jsem najíst, že jo. Když mě to nebavilo, tak jsem si zeptal, jestli nemáš sprchu, že jo, tak jsem si dal sprchu. Takhle, připojil jsem se na Wi-Finu, že jo, napsal jsem mamince, že jsem v pořádku, že jsem na policejní stanici. A tak.
No ale pak mi to přestalo bavit a tak jsem vždycky jako odešel. Jsem se prostě zvednul a prostě jsem začal odcházet. A oni za tebou, oni na tebe jako nešáhnou a nezačnou tě tahat zpátky. A prostě co s tebou mají dělat, tak tě prostě jako křičí na tebe tohle z toho, ale pak tě prostě nechají. Ale nejhorší na tom bylo, že tohle z toho se dělo třeba 7x denně. Čína má 4000 kilometrů, já jsem tam nastupoval 7500 kilometrů a dělo se mi to každý den 7x. Já myslím, že je zabiju pitomce. Takže jo. No a další smutný příběh je tady ta zeď. A tady to je totiž kopie čínský zdi. Číňani totiž se o čínskou zeď nestarají a nechali ji vlastně spadnout už před třeba 30 lety, ale protože zjistili, že na to turisti jezdí, tak ji postavili znova. Čínská zeď je vlastně 30 let stará. A jsou tam nějaké části, o které se nestarají už jako vůbec. Je tam jenom nějaká tady dnes to, co pro turisty. Tak já jsem dal úplně nahoru k městu Ulančab, dal jsem až na hranici vlastně s Mongolskem. Nemohl jsem překročit, protože jsem měl jenom jednostupový víza do Číny. Takže jsem potom zase jel dolů. Tadyhle to byla jedna z nejhezčích míst. Jak jsem říkal, že všude je smog a není vidět sluníčko, tak tady je taky. To sluníčko vidět nebylo a já nevím, jak ten foťák to dělá. Takhle nějak vypadá jako klasický catering, když vás Číňani pozvou. Tam to zase funguje tak, že oni se chtějí ukázat, že na to mají, takže vás vždycky zvou jako docela do luxusních restaurací. Což je hrozně fajn. Takhle člověk dostane rukavice a prostě se pustí do těch mrtvých zvířat. A další kopie čínský zdi, jenom tak na ukázku, že oni se jako to staví různým způsobem. Tady to se mi hrozně líbí, kde oni se někdo rozhodl, že si postaví chrám prostě ve skále. Takže krása. A jo, tady dlen jste pěkný, věďte do hory. A tady dlen je žádný ohňostroje. Jo. Já jsem nakoukal, jo, žádný ohňostroje tady nejsou. Tak, tady dlen jenom zase dost často bylo, nebo takhle, já jsem si v Číně stopnul nějakých 150 aut a já jsem si dost jako vybíral, já jsem totiž vždycky čekal na nějaký luxusní auto, ono v Číně totiž zastaví úplně každý auto, na který prostě bílej člověk zamává, nebo ono zastaví. A tak já jsem si z toho důvodu vybíral, já jsem vždycky čekal, a ty nemáš klimatizaci, pokračuj. Vždycky, když jel nějaký luxusní auto, tak jsem hodil ruku, že ono zastavilo, já jsem tam vlez. Nebylo to z toho důvodu, že bych všude potřeboval tu klimatizaci nebo něco takovýhleho, ale luxusní auta nebo jako bohatší lidi, dalo by se říct, tam je větší pravděpodobnost, že budou umět anglicky. A z toho důvodu, a opravdu to je pravda, jo, z těch 150 aut, co jsem si stopnul, tak dva mluvili anglicky. A vždycky mě potom takhle někam třeba vzali nebo tam. A takhle nějak vypadají jejich jako běžný obědy, což bylo úplně skvělý. Oni si vždycky objednají dvakrát tolik, než dokážou jíst zase, aby ukázali, že na to mají. A před každou restaurací jsou takový obrovský kádě, kam vyhazují všechny ty zbytky, co ty lidi nedojí. Úplně neskutečným způsobem se tam plejtvá, prostě je to úplně mazec. A já, jak jsem zvyklý zase všechno dojídat, tak oni... A tam, když člověk jako dojí jeden ten talířek, tak oni ho donesou znova, že jo? Takže já jsem tam seděl, dokud jako opravdu vlastili mi nový talířky na tak. Bylo to moc fajn. Tadyhle je jenom taková rychlá ukázka terakotovy armády. Terakotová armáda zase vznikla tak, že někdo si chtěl na svém pozemku postavit studnu, tak začal vrtat a udělal největší objev lidstva. Terakotová armáda vznikla někdy před 4000 let asi, myslím, ani nechci kecat, možná jenom dva. Vlastně byl to, já už si ani tu historii moc nepamatuju. Každopádně Číňani říkají, že jsou ty sochy udělané z bronzu, Wikipedie říká, že to je z terakotovy hlíny. Já teda víc věřím Číňanům v tomhle. A je to z terakotovy hlíny asi, no. Já jsem si to pamatoval ještě nedávno, já jsem to chtěl říct, ale teď to ani netypnu. Je tam 5 takovejhlech místností, tuto je ta největší. A dost jich tam je prostě. Moc. Tak, teďka jsem pokračoval do města Chengdu a jelikož mám rád to skvotování těch policejních stanic, tak jsem to zkusil i v Ázii.
A tam to zase vzniklo tak, že jsem se někoho ptal, prosím vás, potřebuji někde přespat. A oni, no teď tak přespí tady na policejní stanici, ne? A já, že mě to nenapadlo dřív? Logicky. No a vydal jsem se do paní rezervace. Paní rezervace, tady to jsou paní červený, který jsou takovýhle malý rostomilní zvířátka. A pant je na světě něco kolem 1000, z toho 600 žije právě tady v těch rezervacích, jakože normálních pant, jo, těch tlustých. A 600 asi jich žije pořád v přírodě, ale to taky oplocená příroda někde v Číně. Kdybyste náhodou si chtěli koupit pandu, tak můžete. Stojí 10 milionů dolarů ročně. A musíte si ji koupit jedině na 10 let. Kdyby se vám náhodou narodilo štěně od pandy, tak je pořád majetkem Číny. Takhle vypadá štěně od pandy. Jo. Tady jste v inkubátoru, kde to přímo jako mě tam přinesou a je takhle velký. A takováhle obluda z toho vyroste. Tlustá. No a pandy jsou ty nejblbější zvířata, co jsem v životě viděl. Je to fakt úplně neskutečný, jak jsou blbí. A je to hrozná sranda je pozorovat. Oni fakt jako přežili do tuté doby jenom z toho důvodu, že jsou roztomilí. Tady vidíte kupku pandu. Tady vidíte pandu boj s žebříkem. Jo. To bylo tak, že já jsem přišel do té zoo a viděl jsem tuhle pandu, jak se zasekla v tom žebříku. Já jsem po té zoo chodil hodinu, po té hodině jsem přišel a ta panda tam furt byla zasekla. Jako pokud jí někdo nevyndal, tak tam furt je. Ona by tam normálně řípla. A to je boj s žebříkem. To je boží. A když potřebujete takovou pandu přes rok, tak se to dělá zase takhle. Prostě si tu pandu vemete. A ještě se koukejte, jak mu ulezuje ucho. Teď si ty mu padá, že jo? Pan jsem potom pokračoval ještě dolů na jich, tadyhle se zase někdo rozhodl, že si vytrhá budu a vytasal se ho do skály. Úplně dole můžete vidět lidi a úplně nahoře můžete taky vidět lidi, jenom pro porovnání, ať vidíte, jak ten Budha je velký. A před tím Budhou je tadyhle ta řeka, vy ho vlastně můžete vidět tamhle vzadu, je tam tak jako trošku vidět. A Číňani, jak je známo, neumí plavat. Je to hrozná sranda, ale tady v té řece oni jako si hráli na to, že umí. Vzali si takový ty rukávky, vyšli proti proudu, vlezli do řeky a takhle se tím proudem nechali svíst takhle sem dolů, tady vylezli a zase šli nahoru. Bylo to hrozná sranda je pozorovat, takhle jich tam jako bylo jako desítky, který se tam takhle vozili v té vodě. A já jsem si řekl, a ta řeka je velká třeba jako Dunaj, jo. A já jsem si řekl, pitomcům ukážu jim, jak se plave, že. Tak jsem, že vlez do vody, tadyhle z toho. A oni hnedka mi začali porávat ty rukávky a vem si to, vem si to. A já taky, ale blbost. Tak jsem si řekl, taky tu tím, jak mě nahecovali, tak jsem řekl, tak já to přeplavu. Tak jsem začal, že ho plavat a dostal jsem se třeba do půlky. Já nevím, jestli jste někdy plaval v Dunaji, ale on má docela proud. No a on mě v polovině někde strhnul proud a teďka mě vzal jako úplně dolů. Teďka, že ho všichni Číňani začali běhat, křičet a pojď zpátky a ježiši Maria, co to děláš a tadyhle z toho. Tak já jsem se teda otočil, kraulem jsem doplaval zpátky. Úplně totálně unavený, že jo, protože jsem fakt musel zabrat proti tomu proudu, úplně to. A teďka jsem vylez a musel jsem brát, pohoda, ne? Tak jsem si tam sednul, že kráva z toho lehcí půl. Tady nevím vůbec, co to je, jo, nic. Tak a jak jsem říkal čínská zeď, tak tadyhle vidíte originál čínská zeď. Je o něco málo menší než já a okolo tý se jede, nikdo na ní nevybírá vstup, takže se o ní nikdo nestará, je vlastně úplně jako nezájem. Tadyhle si tak trošku jako vidět, já jsem okolo ní jako hodiny a hodiny je, ale prostě jsou to jenom jako zbytky. A tadyhle to je taky. A to je prostě zbytek čínský zdi. Mě ještě napadla, že jo, taky skvělá věc, když jsem viděl žebřík, který je u čínský zdi. Tak
je jasný, že si na ní vylezu. No a tady jsme úplně na konci čínský zdi, takže pokud vás někdy zajímalo, jak vypadá konec čínský zdi, tak to vypadá nějak takhle. A je to kousíček před pouští Gobi. Takhle vypadá právě ten konec té čínský zdi. Tady je napsáno, kdy byla postavena, je to vidět tam dole, v roce 1988. A takový krásný výhled mají z té čínský zdi. A takhle se staví. Jo. Oni ty pitonci už ji nestaví ani stejným způsobem, ani stejnýma šutrama. Oni prostě to jenom staví tak, aby to vypadalo stejně. Ale no, Čína, no. A tady noc já jsem si uslal na růžích. Což byl skvělý nápad v noci, jo, protože to, ale ráno to už nebyl nejlepší nápad, když jsem z té hamaky vylejzal do těch růží. A tady jsem se potom dostal do té pouště Gobi, kde... Já jsem tu poušť Gobi se snažil přejet celou stopem, to se mi podařilo, trvalo mi to 4 dny. A takhle nějak vypadá poušť. Je to nádhera, vždycky tak pro jeden den, pak už to není hezký. Tadyhle vzadu jsou tibetský hory, do Tibetu mě nepustili, tam se totiž už vůbec nepouští. Já jsem měl nějaký plán se tam dostat, ale kdyby mě tam chytli bez povolení toho, že můžu být v Tibetu, třeba že jsem někde v hotelu, tak oni by zavřeli toho majitele toho hotelu. Nebo kdybych třeba někde jet v restauraci a oni by zjistili, že nemám povolení, tak zavřou majitele té restaurace a tu restauraci zavřou. Takže se to tam řeší. Takže všichni si ho dobře kontrolují, jestli to povolení máte. A je to docela těžký dostat, takže já jsem do toho ani nešel. Je tam stejně určeno, že musíte mít průvodce a nemůžete jít kam chcete. Ten průvodce vám řekne, kam chcete jít. Tak tady len si jedu zase s nějakýma kamionákama, který vždycky řekli, tak běž dozadu, vyspí se. Takže já jsem si dozadu lehnul, že jel jsem s ním třeba 10 hodin, tak jsem se tam vyspal a tak. No a takhle jsem jednou stopoval tady len venku před tím barákem a přišel za mnou tady len ten týpek a říkal, pojď dovnitř, pojď, musíš dovnitř, pojď. A takhle, že mě tahal anglicky ani slovo, že jo. Tak já taky, jo, tak půjdem na čaj, že jo. Tak jsem k němu přišel, jo, on nám udělal čaj, přes Google Translator, on mi řekl, musíš tady zůstat. Já jsem říkal, jak musím, ne, já jsem mu tam zase napsal, já jdu stopem, že jo, jako do Kyrgyzstánu. A on, ne, musíš tady zůstat, se mi opakoval. A já takový, ne, já už musím jít, já už půjdu. A on teda, tak jsem se zvednul, že odcházím, vylesem ven a tam byla pouštní bouře. A já taky, aha, tak já nikam nejdu. Já jsem se otočil, jakože jdu zpátky a on mi napsal, zase v tom překladači, když jsem ti to říkal. Tady dlouho taková pouštní bouře jako trvá, on říkal jako někdy hodinu a někdy den, no. Tak trvala den, tak jsem tam u něj prostě den jako čekal, až pouštní bouře se přeto. Ráno potom skončila, takže já jsem vyrazil dál, pokračoval jsem. A dostal jsem se do města Kašgar. To je tadyhle úplně na konci Číny. A já jsem třeba vůbec nevěděl, že tam je takové arabské město. A všichni vypadají arabsky, mluví arabsky, mají takový ty vtipný knírky a tak. A i ta mentalita arabská, Číňani to vlastně jenom zabrali, ale vlastně je to typicky arabská část. No a tady se mi povedla taky skvělá věc. Já totiž jsem zvyklý svůj baťoch nechávat úplně kdekoliv odejít. Já prostě nestarám se o něj tak moc, protože vím, že tam prostě počká. Takže já jsem prostě nechal tadyhle na tom náměstíčku svůj baťoch, velký. A odešel jsem na hodinu. Tam jsem, že jo, chodil po Hedvábí stezce, vlastně to je konec, nebo část Hedvábí stezky, tak jsem se tam něco kupoval, smlouval jsem tam a tak. A kouknul jsem takhle zpátky po té hodině a říkám, a baťoch tam není. A kurva. Tak já jsem, že jo, přiběh zpátky a najednou jsem viděl, že jo, takovýho nějakýho Číňana, nebo Araba, nebo co to je, nevím. Jak prostě jde s tím mým baťohem a tak mu tam vlétá česká vlajka. A já, jak jsem v sobě měl ten adrenalin, že mi prostě někdo sebere celý můj domov. Tak jsem se rozběhl, skočil jsem na něj, stáhnul jsem ho k zemi, začal jsem na něj česky křičet, co to dělá, co si to dovoluje a takhle. A on teda jako, promiň, jo, takhle to, zvednul se a on to byl policajt. Tak já furt na něj jako, co si to dovoluje, a on jako, je to tvůj baťoch, že jo, a já jsem mu jako ukázal, že zase posunkama, že to je můj baťoch, a on jako v pořádku teda to a odešel. A já až potom jsem si uvědomil, že jsem žil v arabských státech a že není nejlepší nechávat prostě baťoch před mešitou, no.
Tak, tady jsem potom chtěl ještě dojet do Kyrgyzstánu, už to bude jenom chvilka, jo, nebojte. Ono toho je strašně moc, tak já to tak pokusím jako vychrlit. Tady jsem si přečet, kam jedu, že jo, pokračoval jsem dál. To si to přečtěte, je to tam ve třech jazycích, tak co by. A tady to jsou hranice Čína a Kyrgyzstán. A já teď, že jsem se potřeboval dostat do Kyrgyzstánu. Tak jsem tam přijel a tady nikdo nebyl. Tam klukal ťukal na okýnka, že potřebuju razítko, nikdo tam nebyl. Popil jsem dál, na policejním stanici mě zastavili a řekli mi, že nemám razítko. A já už jsem uměl, že jo, napsat, jak se řekne osoba. To se udělá takhle, čínsky, protože oni neuměli anglicky, a uměl jsem, jak se čínsky řekne ne, to se řekne bu. Že já jsem nakreslil osoba a udělal jsem bu bu bu. A on to pochopil. No a zase Google Translatorom mi napsal, to je jasný, vidě sobota. A já takový, no ale já potřebuji odjet, že jo, a on nemusíš počkat do pondělí prostě. A já takový, ne, já potřebuji odjet teď hned, už jsem měl Číny plný krk, jako pokrk, takže jsem řekl, já potřebuji odjet teď, zařiď mi prostě razítko. A on, že musím počkat do pondělí, a já taky, a já nemám peníze, a já nemůžu. A on takový, jak, no nemám na hotel, tak já budu kempovat tady. A prostě jsem mu ukázal, že si tady postavím stan. A on jakože ne, tak mě nahodil do auta, odvez mě do města. Koupil mi hotel na 3 dny. A ještě mi přivez jídlo, abych tam dobře hlady. A já teda jakože jo, dobrý, ten hotel teda vypadal takhle, on to prostě kontejner. A já jsem takhle byl v tom kontejneru, že jo, zase to. A najednou se ten kontejner začal jako to a já jsem tam zažil svoje první velký zemětřesení v životě. A další věc z listu to do, co jsem si mohl jako odškrtnout, takže díky němu, že to jsou pitomci, tak, a že mě tam nechali, tak jsem zažil zemětřesení. A 7. Docela dost, ale bylo daleko. Takže pro mě to bylo třeba 20 vteřin prostě houpání, já jsem nevěděl, co se děje. A potom jsem vylez ven a ty lidi jenom taky zemětřesení, bylo to super, že jo, no a tady dnes můžete vidět, jak pořád vypadá Čína, všude jsou odpadky, všude je bordel, smog a tak. A já jsem se přesunul do Kyrgyzstánu. Najednou takováhle změna, prostě naprostá nádhera, všude prostě je zeleno, krása. A tak, je to, jestli si něco máte odníst tady z té přednášky, tak je to to, že chcete do Kyrgyzstánu. Zítra. A takhle nějak to vypadá. Jo, je to úplně super, tady dnes to je zrovna jezero Isuku, který jsem, já jsem měl původní plán ho jako oběct, ale stopnul jsem si slavného kyrgyzstánského herce a on mi říkal, hele, tak pojď, budeš cestovat se mnou, tak jsem cestoval s ním. A to není pohodné. A to je zase jako... Mě kousneš, teďko. No, ty, no. Co ty oslel? S oslíkem. A tady to je oslík zase s bagetou, jo. Jo, pak je to osel. Jo, byl to osel s bagetou. A jako kůň to chutná. Bez tady dnes je ten slavný kyrgyzstánský herec, je slavný kvůli tomu, že je jedinej. Ale byla s ním strašná sranda, úplně jako bomba. On otevřel cestovku v Kyrgyzstánu a rozhodl se, že se svýma kamaráda stopera vyzkoušet. A já jsem se je stopnul jejich první den. Takže jsme jeli 2 auta, 9 lidí a no, takhle oni tam žijou, jo. Užil úplně strašně moc srandy a bylo to boží. Jenomže já jsem se jako vydal na výlet, že jo, a že pojedu jenom k tomu jezeru Isuku. Takže prostě... Tady jsme byli, ne? Ne.
Nebyli, jo, tak jenom koukejte na krásy Kyrgyzstánu. No, ale oni měli v plánu jet i na 5000 zase. Tak já taky, jasně, že pojedu, že s váma na 5000. Jo, tohle jen tak mimochodem je silnice, jo, není to potok. Ono by se to dalo splíst jednoduše, ale takhle to u nich vypadá normálně se silnicema. A tady jsem si zase stopnul koně, teda. Právě jsme jeli na tu 5000. Jestli jste někdo letos sledovali Low Cost Race, tak tam byla jedna z výzev, že musí postavit sněholáka v létě. Vzniklo to kvůli tady té fotce, kdy jsem si v létě postavil sněholáka. Takhle to, já jsem totiž 6 let neměl zimu. Já jsem vždycky cestoval tam, kde je zrovna jako bylo léto. Takže já jsem viděl sníh po 6 letech, takže takhle nějak to vypadá, když vidíte sníh po 6 letech. Jo. A měl jsem jenom kraťasy, jestli jste si všimli. Bylo to z toho důvodu, že jsem neplánoval jet někam na sníh. A takhle, jak jsem skočil do toho sněhu, tak jsem vylez ven. A úplně, sakra, už je zima, už jedem. A oni, ne, ještě čekáme na ty druhý, pojedeme za půl hodiny. Kurva. Tady to je jak, jo. A je to taková docela velká kráva. Je třeba takhle, ještě jako když stojím, tak ještě o metr větší, jak já. Jo. A tady dnes už jenom v rychlosti konec cesty, já jsem potom musel přeletět Uzbekistán, Turkmenistán, protože mi tam nepustili. Takže jsem přeletěl do Turecka a takhle jsem si postavil, že jsem si na ta hamaku, že ho spím tam a ve 4 ráno prostě najednou vyjeli lidi ven, zašli troubit, zašli střílet do vzduchu a tady dnes to. Já jsem jenom takový kouk z té hamaky, říkal, pitomci, ať slavíte, co slavíte, nechte mě spát, šel jsem spát. No a ráno jsem se potom vydal a takhle nějak vypadá, když v Turecku začne revoluce, jo. Je to jako takový docela dobrý majáles. Je tam stage, kam vždycky někdo přijde, něco tam povídá, pak přijde kapela, chvilku se tam hraje, všichni se baví, mávají vlaječkama, je to super, všichni jsou vysmátí. Tak takhle nějak vypadá revoluce v Turecku. Tadyhle z toho důvodu já jsem se pokusil Turecku opustit, 41,5. A jel jsem do Iránu, když jsem takhle přijel na hranice s Iránem, tak jim říkám, že chci jít dovnitř, že mi nepotřebujeme víza. A oni mi řekli, že ty nemáš víza. Jsem říkal, a já nepotřebuju víza. A ještě jsem si to 2 dny předtím kontroloval. A on, nepotřebuješ víza. Tak jsme se hádali a já jsem mu potom říkal, hele, dej mi internet a já ti ukážu, že prostě nepotřebuju víza. Tak mi dal internet a tam já jsem šel nastartoval ty stránky, které jsem kontroloval 2 dny předtím, tak jsem věděl, že tam je napsaný. Tak jsem to nastartoval a tam bylo velkým písmenem napsáno Česká republika nepotřebuje víza do Iránu a malým písmenem na těchto 3 letištích. Tak jsem se otočil a jsem do Arménie. A vlastně Arménii a Gruzii jsem si jenom tak jako narychle ještě projel, že jo? To taky doporučím se podívat na Kavkaz. Je to bomba. A potom jsem to vzal ještě přes další div světa, že jo, v Bulharsku. Zašel jsem ještě s kamarádem, kterým jako měl stejnou cestu, takže jsme jeli spolu právě do toho, do těch termálních lázní a takhle. A tadyhle s těma fotkami, já jsem strašně mlžel na blogu, vůbec jsem nikomu neříkal, kde jsem a tak. A já jsem furt jako říkal, já jsem ještě někde v Kyrgyzstánu, já jsem ještě někde tamhle i rodičům. No a přijel jsem do Čech a byl jsem domluvený, nebo rodiče byli na výletu v Lednici. A tak jsem byl domluvený s bráchou, že jim zavolá, zjistí, kde jsou a já tam přijdu. Moji rodiče si mysleli, že jsem někde v Turecku. A takže jo, tak brácha ráno zavolal a volá mi zpátky a říká, hele, tak oni už tam nejsou, oni už popojeli do Valmezu, už jsou někde daleko. A já takový, sakra. Tak jsem vzal telefon, kamarádovo telefon a volám, teďka mamka to zvedla a já takový, čau mámo. A ona úplně normálně, čau synu, počkej. To je ten druhej, teď mi volal ten první, co tady děláš, jak to, že mi voláš českýho čísla. A já si říkal, mámo, jsem v Lednici. Teďka bylo takový ticho a mamka řekla, Slávek je v Lednici. Tak jo, já vám děkuji, že jste přišli, tady všechno. Já jsem v Lednici. A vlastně, když ještě mám tam prostor na otázky, každopádně. Koukněte na můj blog, koukněte na moji cestu do Afriky, kterou teďka pojedu a tak. Mějte se krásně a díky, že jste přišli. Děkuji. Máš třeba nějaký špatný zkušenost?
to přesně, mám taky jako jednu dobrou historku tady na to, je spojená s tím hercem. Takhle. Já jsem si totiž, jedna z mých nejhorších zážitků na stopu, já jsem nastupoval 100 000 km v 50 různých zemích na 5 kontinentech a tak prostě dělám to furt. No, nedělám nic jiného. A jednou se mi stalo, že se mnou nechtěli bavit. Bylo to hrozný. Normálně si představ, že s nima jedeš 2 hodiny a oni se s tebou nechtějí bavit. Bylo to v Kyrgyzstánu. No a tak, jo, tak jsem jel a já jsem jel právě k tomu jezeru Isukul. A fakt s nima byla strašná nuda. Tak oni mi říkali, no a jedeš teda na severní Isukul nebo na jižní? A já taky, na které jedete vy? A oni, na jižní. A já taky, to je smůla, jedu na severní. Tak mě vyhodili, že jo, já jsem tam stopoval, přijel tadyhle ten kyrgyzstánský herec, zastavil, říkal, hele, kam jedeš? A říkám, k Isukulu. My jdem ale na jižní. A já taky, já taky. A takhle jsem se k němu dostal do auta. A ne, jednou mi usnul ten řidič, což je nemilý, to se stalo kdysi v USA už asi před 4 rokama a to nebylo příjemný, on byl strašně unavený, vezme nějakých 1000 km a vlastně když jakoby usnul, on furt klimbal, když usnul, tak já jsem ho chytil volant, vrátil jsem ho na silnici a to je jako špatný zážitek se stopování, ale jinak ne, nemám vůbec žádný špatný zážitek. Jinak. Ještě další otázky? To dobrovolničení, jak jsi robil, tak to si našel nějak po cestě, alebo už předtím si byl domluvený s těma lidma? Jo, jak jsem si našel dobrovolničení. Tak to je různý. Já hrozně nejradši vlastně se ptám lidí na stopu a ptám se jich buď to na dobrovolničení, anebo i na práci jako za peníze, což je takový nejlepší. Používám Helpix, teďka momentálně zkouším i Workaway na tu Afriku. Ale to vždycky tak, jako když mě tam opravdu něco natchne, takže vždycky, když si prostě dám ten Helpix, tak první dám vyhledávat pivovary v okolí, jestli tam nepotřebuju dobrovolníky a tak. A to by potom zbytnulo, to jako moji cestu, ale to se vždycky tak jako nějak stane prostě. Třeba teďka ještě žádný na Afriku nemám, odjíždím tam asi za 3 týdny, ale prostě vím, že tam budu dobrovolničit. A jaký už jazyky? Blbě se domluvím tak v 7 jazycích. Ale je to blbě, jako. Ale to protože musím, no. Je to tím, že ty lidi prostě nemluví většinou anglicky. Že jo, třeba v Evropské unii není ani jedna země, která by mluvila anglicky. Takže se jako dorozumím, jako samozřejmě anglicky, německy, španělsky, portugalsky, rusky, polsky. Mám tam nějaký základy japonštiny, korejštiny, ale to už se mi tak popletlo. Je větší sranda, když chci mluvit německy a padají mi tam prostě portugalský slovíčka a tak, tak je to vždycky docela sranda. A již jenom co dostaneš? Prosím? Již jenom co dostaneš? Nebo si vaříš, nebo jestli již jenom co dostaneš? Jídlo. Je takhle. Jak kdy, já už se snažím nebejt taková socka, ale takže občas je to fakt těžký, protože buď to se můžu jako rozhodnout mezi tím, že prostě někde budu pracovat měsíc, a vydělám si nějaký peníze a pak si jako začnu strašně užívat, že jo. A nebo prostě budu fakt jako šetřit úplně jako na dřeň, co se mi stalo hlavně na začátku té střední a jižní Ameriky, kde to byl jeden z důvodů, proč jsem se dostal do té nemocnice. Že jsem třeba prostě 2 dny nejet, protože jsem na to neměl. A pak jsem se prostě zase strašně najet a takhle. Takže jsem jako nebylo to dobrý ani pro to tělo a tam jsem si řekl, že ne, takhle teda ne. A začal jsem si už jako kupovat i ty jídla a začal jsem to a řekl jsem si, radši se dostanu do mínusu, než jako jít takovýhle punk. Ale furt jsem teda jako brutální punkáč, to jako to musím přiznat, že sice motivuju lidi, aby cestovali, ale nemusíte cestovat jako já, jo. Jako najít si nějaký jako hezký průměr mezi tím. Prostředky na cestování máš? Já makám jako steklej. Teďka tady v Čechách jsem měl 5 prací a lítal jsem z jedné do druhé a tak dělám teda věci, co mě baví, takže dost často třeba vůbec nevydělávají, jako třeba ten low cost race, to je prostě jenom zábava. Ale já zase taky tady v Čechách moc neutrácím, mně stačí 5 000 měsíčně. A kdybych prostě 3 000 měsíčně neprochlastal, tak by to bylo ještě lepší. Ale neplatím nájem, neplatím daně, mám všechno na černo a tak, no ale to tady nebudu říkat, protože to se nesmí. Nebo my to nenahráváme. Je. A plánoval jsi někdy jakože denní rozpočet, třeba nevím, 20 euro na den nebo něco takového, nebo to už jako takovýhle věci neplánuju, ale potom si to třeba rozpočítávám a tak.
teďka jsem si třeba dal na tu Afriku, tak jsem si řekl, že bych si mohl stanovit nějaký rozpočet, tak jsem si říkal 5 korun na den, prostě, že by bylo asi v pohodě. Že bych si prostě na půl roku vzal 5 000. A vzhledem tomu, že učím lidi, jak cestovat bez peněz, to je moje druhá přednáška, která se jmenuje Low Cost Travel, jestli ji někdo znáte. No, tak... Hezky. Tak to jako půjde, ale asi nakonec ne, asi nakonec si teda vemu víc. Ale nějak, jestli si vezmu 12. Ale já prostě neutrácím za to, co nemusím. Jediný vlastně co, tak to jsou ty vstupy. Je to občas nějaký to jídlo a ten chlast teda. Ale opravdu, jak to říct? Nebo takhle, stejně se mě na to zeptáte. Celá ta cesta kolem světa vyšla na nějakých 100 tisíc. S tím, že já jsem vyjížděl z 60, nějakých 40 jsem si po cestě vydělal. A kdybych prostě bydlel v Plzni, tak utratím víc, že jo. A můžu se ta víza asi taky něco stojí, takže jak jsi to řešil, jako dopředu jsi si ty víza zháněl, nebo až prostě... Já jsem nikdy v životě nenavštívil zemi, kde potřebuju víza, kromě Číny, protože já říkám, když mě tam nechtějí, tak já tam nepojedu. Těch zemí je tolik, že prostě já se s nima jako srát moc nemusím. A hotovo. Ale Čína tam mě opravdu zajímala, tak ta, a potom jsem měl ještě dvakrát pracovní víza pro Jižní Koreu a pro Novej Zéland, tak tam se to jenom proklikává na internetu, a to je v pohodě. Rusko ještě jste nepotřeboval? Nebyl jsem v Rusku, no. Nebyl jsem. Plánuju, jako chtěl bych. Asi udělám taky druhou výjimku příště. Já mám technický dotaz. Když takhle cestuješ z jedné země do druhé, co tvoje mikroflora, ve tvém žaludku a tak, co to nadělá. Jestli máš kontrolu... Jich seš posral? I můj žaludek je brutální pankáč. Spraví tím chlastem právě. No, no taky, ale protože i jedu třeba dumpster diving, protože já vždycky piju vodu z kohoutku, úplně všude. Prostě to je věc, která se nedoporučuje na pomalu půlku světa. A já prostě přijedu a první věc, co udělám na letišti, že se prostě napiju vody z kohoutku. A buď to mě to prožene, ale většinou už ne, protože sice každá voda na každém kontinentě je trošku jiná a jako většinu lidí to prožene, tak ono to totiž je spíš o té hlavě. Cítíš toho, jako že se toho hrozně bojíš a takhle ježíš to mě prožene a týden budu tady jen to, tak ty si to jenom zhoršíš. Já tím, že prostě zatím jdu, naleju si a udělám, tak pojď. Tak vlastně protrpím maximálně jeden den. Jako. A to ti za to stojí, protože stejně ti jednou někdo někdy opláchne salát a ta voda na tom zůstane. Stejně někde prostě dostaneš do drinku led nebo takhle a prostě se to stane. Tak je lepší si to dát, ne, ta nazdar, ať si zvyká. No ty krásu, třeba po 8 hodinách pouští. Třeba po 8 hodinách pouští, to bylo jako docela pádný důvod. Ale zase tvrdohlavost mě jako žene dál, protože jako mám takový, já mám nějaký plán a prostě si za to jim jdu, prostě to, co chci, tak to dostanu a tak, že jo. Takže prostě nějak jako jedu, jako hrozně toho vydržím, že jo. A jedu fakt takovýhle panky, když jsem se vrátil z té cesty, tak jsem řekl, že už nikdy nikam nepojedu. Protože to byl prostě takovej masakr, že už jsem si řekl, že to už jako fakt ne. No ale potom se stala věc, že v dubnu začalo sněžit tady v Čechách. A jsem řekl, že se taky můžu vysrat. Tak proto teďka jedu do té Afriky, no. A až se vrátím, tak zase budu říkat, že už nikam nepojedu. Ale no, asi tak. Tak jste asi říkal, ale nejkratší dobu, nebo nejdelší dobu, co jsi stopoval, jako nejdelší doba čekání. Jo, můj rekord je 4 hodiny. Že to bylo mezi Rio de Janeirem a São Paulem, kde opravdu 4 hodiny na jednom místě furt stojíš, bylo to strašný teda. Ale právě Brazílie je jedna z nejhorších právě států na světě na stopování a ty lidi si myslí, že každý je zabiják tam. Každý, kdo je někde, tak je zabiják, takže z toho důvodu tam jako neberou. Občas se mi stane, že prostě už v noci zapadává sluníčko, tak tam přespím, zase stopuju další den, ale fakt jako více k 4 nemám. A dělají to ty červený kratěsy. Jak kdy, spíš ne, ale mě zdržuje to psát. Ještě jsi se mi dobře zaznamenal, říkal jsi, že jsi začal cestovat nějak víc před 5 lety.
Jo, jo, pět. To začalo? Erasmus. Erasmus v Turecku, kde jsem vlastně byl ten půl rok. Ale úplně jako takový tuto pankánický cestování začalo tak, že já jsem dokončil vejšku a rozhodl jsem se, že budu žít typický konzumní život. Takže jsem si našel práci, byl jsem strojař, takže byla dobře placená, že jo, tadyhle to. Od rána do večera jsem tam pracoval. A po dvou měsících mě vyhodili, protože můj šéf chtěl na moje místo nějakého svýho kámoše. A já jsem si řekl, seru na Českou republiku, jdu pryč, no. A odletěl jsem na Zeland, z toho vznikla i jako ta první cesta kolem světa, kde jsem měl jakoby nejlepší země, jako je Japonsko, Zéland, Havaj, prostě Kanada, Island a tak. A když jsem se vrátil, tak jsem si uvědomil, že Čechy jsou ta ideální země, kde chci zůstat teda, no. Ale furt jako chci pokračovat v tom cestování a tak. Takže ten start byl vyhazov. Doporučuju. Taky technická, a jak se ti stopovalo nebo vůbec cestovalo se stanem? Já nemám stan. Takže dobře. Když říkáš, že u toho Kyrgyzstánu, že jsi tam chtěl postavit stan? Jo, to jsem jim jako naznačoval, já mám žďárák. Ale oni by nevěděli, co to je. Takže já jsem jim ukazoval stan a překládal jsem jim stan. No. To máš pravdu, že jsem říkal. A je to právě z toho důvodu, že ty jim prostě přeložíš do té čínštiny, že jo, stan a tady ukážeš a oni prostě ti ukážou, že rozhodně tady v tom ne. A ty tu tím způsobem se jako domlouváš, jinak používám právě hamaku a žďárak, protože je to dost lehčí a v té hamace se spí naprosto nádherně. A když náhodou prší, což se mi za ten rok stalo, asi člověk spíš v tom žďáráku. No. Jo, takže nemáš jako kdyby ještě nějakou střížku nad tou hamakou? Ne. Ne, ne, když náhodou prší a chci spát v hamace, tak si vezmu ten žďárák a ono prší okolo mě. A jak těžký bag máš? Dost. To nějakých 15-16 kilo třeba, což je jako moc, správně by mělo být nějakých 8, jo, půlka. Ale já sebou táhnu prostě notebook, který má 2 kila, táhnu sebou prostě nějaký, i jako to jsou zbytečnosti, ale už prostě... To byla ta technická, co máš za spacák na tady tohleto? Teďka momentálně nemám žádný, teda. Ale minulý rok to bylo zase tak, že já jsem měl nějaký spacák, který jsem někde dostal, to je na Zelandu nebo co. A já jsem si, a byl nějaký jetej, hrozně jetej, byl, já jsem ho měl hrozně rád. A teďkonc dva dny před odjezdem právě, tak jsem si ho někde připravil a přišla mamka, ježiš, to je špina. Víš to, já ti musím vyprat, to jako tohle, to ne. Mami, nemůžeš mi sprát spacák, prostě s tím něco uděláš, tadyhle to vůbec, prostě nad tím nepřemýšlel, ne, že ho vyperuš. A ona, jo, dobře, no tak já ho nevyperu. Odešel jsem a mamka ho vzala a dala ho do pračky. A on se v té pračce úplně totálně roztrhal. Pane se rozpad, prostě. Peřák, ne, byl nějaký, nevím, co to bylo, ale prostě jako, už byl, jako když si ho vzal, tak se přes něj dalo koukat. On už asi držel jenom tou špínou. No a mamka takový mi to ukázala. Promiň! Taky mámo, nic jsem, že to říkal. No a tak jsme jeli za bráchou, brácha je voják a vypasoval mi vojenský ten a oni mají jako luxusní spacáky, takže ještě, že by to teda máma vyprala. To smrznul, že jo, v těch 5000 kg. Takže vojenský, no. A to jsi vypasoval s tím děrakem? Jo, i vojenský žďárák, hamaku z Decathlonu a tak. No. Decathlon mě sponzoruje, proto to jsem tady musím říct. Jo. Chystáš si něco vydat? Jako třeba nějakou knížku? To je dobrý dotaz, to se mi líbí. Jo. Právě ta Afrika bude poslední kontinent pro mě, na kterém budu žít jakoby půl roku, takže bych to potom na konci chtěl celý shrnout v knížce, kde za prvý budou jako tipy, budou tam víc lidí, chci, aby se na tom podílelo, aby to bylo zajímavý a rozhodně chci, aby tam byly nějaký vtipný historky, co se stalo mně a takhle. Takže to se dá očekávat třeba tak za rok, za dva, jak si bude. Ty mám další technickou, nemáš nějaký seznam věcí, co máš v bagu? Třeba... Mám no, mám přímo Excel, takže... docela jednoduše, já jsem totiž udělal, když jsem se vrátil z nějaký cesty, tak jsem si napsal všecko, co jsem si přivez z nějaký té delší cesty a postupně to jako upgradeuju, přidávám, ubírám a tak. Takže mám prostě kolonku, kde je, když jedu autem, kolonku, když jedu na festiák a kolonku, když jedu na cestu kolem světa. To je nejmenší.
A úplně jednoduše, já to otevřu, já se dokážu zbalit za 10 minut, jo, to je úplně skvělý. Protože prostě jenom jedeš, že jo, řádku pořádce hotovo, víš, že máš všecko a jedeš. Tak kdyby ho chtěl takže, vidět tady. Kdyby ho chtěl vidět, takže mi napíšeš tamhle na těch stránkách. Já ti napíšu. A já ti ho pošlu. Tak jo. Nebudeš ho sdílet nějak globálně? Já bych sem chtěl teďka s přetou cestou do Afriky udělat video, kde všechno vyskládám vedle sebe a budu zmiňovat tohle, co si beru a tohle a takhle toho ukázat do toho videa. To je takový malý plán, protože to bude jako první věc, kterou se hrozně odvděčím sponzorům. Mám úplně boží sponzory, už mám tři, je to Mana, jestli znáte jako napití, pak je tam ten Decathlon, AXA a ještě mám klub pánu z Ponožkovic a ten mi dali 10 párů ponožek. Celá ta cesta kolem světa trvala jeden rok. Půl roku Jižní Amerika a Střední a půl roku Asie. Vlastně vyjížděl, nebo bylo to něco málo pod rok, bylo to třeba 11,5 měsíce. Ale je to jako dost pospíchání, to kolik jsem toho studoval. A jak se stal tím manažerem toho filmu? Ne, v Koreji. Na internetu jsem to napsal, tak jsem jim zavolal, že by jsem to hrozně chtěl dělat. A oni, jako Evropan, a my jsme nikdy nikoho nezaměstnali a máš s tím zkušenosti? Samozřejmě, že s tím mám zkušenosti, já jsem celý život. To se musí odpovídat a oni teda, tak pak teda jo. A byl jsem první zaměstnanec, týden jsem tam vlastně pracoval jakoby s ní. To byla holčina, která 3 roky vlastní hostel a pracuje tam úplně od rána, úplně do večera. Oni prostě maká. A ona se teda rozhodla, že by chtěla už jako si někde odpočinout, takže si najde právě nějakého jako pomocníka. Manager v hostelu znamená, že meješ nádobí, uklízíš, vysáváš a děláš check-in, jo? A chlastáš s těma lidma. Ale ona po týdnu, když jsem to dělal, tak ona řekla, hele, ty už všechno umíš, zvládáš to v pohodě, tak já odjedu. A na týden odjela. A jsem třeba celý na starosti, bylo super. Chvilku jsem cestoval s jedním Argentincem, to jsme se potkali na těch hranicích, jakých tam stopovalo 8. Tak ten se mnou jel právě na tu horu, ale to jsme spolu byli jednu noc, 2 dny vlastně. Kdy jsme si prožili takový jako taky zajímavý přechod přes hranice. Takže to moc není. Tady na té cestě ani ne. Dřív se mi stalo, třeba v Austrálii se mi stalo, že jsem si stopnul týpka a zůstal jsem s ním 2 měsíce. Opět skvělý borec z toho, z Estonska. A vlastně ještě s jednou rodinou, teď jsem si stopnul v Hondurasu, oni byli původem z Peru, bydlí v Los Angeles a jeli z Los Angeles do Peru prostě autem. Já jsem si stopnul někde v Hondurasu, projel jsem s nima El Salvador, Nicaragu, takže nějaký 4 dny jsem s nima byl, tak jsme se rozloučili a já jsem je chtěl navštívit na Vánoce a s nima jsem strávil Vánoce, další týden ještě. Ale jinak, já jsem dost pospíchal, ale nikdo nestíhá moje tempo, no. Takže tak, ještě někdo nějaký dotaz, já už vás dost možná pustím a choďte si jednotlivě. Cože co? Jak člověk ke sponzorům přijde, to si sehnal sám, oslovil sám. Jak člověk ke sponzorům přijde, no. Je samozřejmě, obvolávám tam se známých a tak. Ono tím, že o tom se jako bavím s lidma, tím, že to prostě říkám, tak si říkám vesmíru, jak mi něco pošle. Ne, to musím se radit. Ale jako stává se prostě, že někdo na někoho narazím, nevíš o něčem nebo takhle, takže není to jednoduchý. Občas je jednodušší chodit do práce a nakoupit si ty ponožky, než prostě vyjednávat to, jezdit na ty schůzky, platit ty kafe a takhle, ale zase je to takový druh challenge, který se chce naučit a který mi prostě to cestování dává. Já nikdy nejsem nemocný, takže to je v pohodě. Nikdy jsem se na nic neočkoval. To je další kravina, kterou dělám, kterou taky nikdy nikomu nedoporučuju, ale vlastně já si myslím, že se nevyplatí, že do tebe prostě ty srdčky píchnou, že to radši dostanu. Takže já jsem se vlastně nikdy na nic jako neočkoval a teďka včera do Afriky musím, takže budu mít 2 očkování.
ale tím to hasne prostě. Ono těch nemocí, třeba pro Českou republiku se doporučuje očkovat si třeba tou nějakou floutenku, že jo, pro cizince. To třeba vůbec nevíme ani. A tak jo. Takže ještě jednou děkuju, že jste přišli a na to.